Vítejte u velké aktualizace build guideu na Tornado Shot. Především bych chtěl upozornit, že tento build guide nikomu neříká, aby Tornado Shot hrál. Pouze je to pro lidi, kteří mají zájem o to vědět, jakým způsobem to hraju já, a pokud to budou chtít hrát taky, tak se tím můžou řídit. Upozorňuji, že tenhle ten build není silný, není levný, není vhodný pro začátečníky. Je to glass cannon, potud, že fakt umíráte, takže není to vhodný do hardcoreu. Výhoda tohohle z toho buildu je, že je pohodlný na hraní, pohodlný na ovládání, je možný ho ovládat prakticky jedním tlačítkem. Postava je Ranger, neboli když na začátku vytváříte postavu, vyberete Rangera. Je esennutá na Deadeye, to je tohle z toho. A ještě teda řeknu další věci, bandity vybíráme pomoct Aliře. A co se týká Pantheonu, tak ty především používám tenhle ten nalevo nahoře kvůli Avoid Being Frozen a tenhle ten kvůli Unaffected by Burning Ground. Pantheon je rozhodně něco, co se tu a tam dá přepínat, takže když třeba vím potřebu z nějakého důvodu vyřešit Reflect, tak to přepnu na tohleto a ještě použiju třeba Sibyl's Lament jako prsten, ale většinou používám tohleto. Pozor, musíte to mít upgradenutý pomocí Divine Vessel, abyste tam měli ten Avoid Frozen a ten Burning Ground, tak je ten Reduced Effect of Chill je dobrý. Jakým způsobem budeme levelovat tohle ty ascendenci? Já bych to možná tentokrát rozdělil na dvě věci. Jedna věc je, pokud jste hodně brutální a jste ochotný tenhle ten build hrát strašně dlouho, tak se pravděpodobně dostanete do úrovně, že budete schopný hrát prakticky veškerý obsah téhle hry. A z toho důvodu bych doporučil se zaměřit spíš na trošku bosskillovací variantu. Druhá varianta, jak bych řekl, že to lidi hrajou častěji, je map clearovací, protože na map clear je tenhle ten build fakt super. Tak já vám řeknu oboje dvoje, a když tak se můžete vybrat. Jako první ascendenci je vždycky ten z Gathering Winds. Gathering Winds vám dává Tailwind a to zjednodušeně říká, máte větší attack speed, máte větší movement speed, to jsou ty důležité věci. Dále bych si vzal ten plus jedna chain, dále bych si vzal plus dva projektily. Potom bych si vzal Focal Point. Tohle je ta varianta na to, že budete hrát i proti nějakým bossům. Bude tam jeden nebezpečný nepřítel a potřebujete, abyste jemu dávali co největší damage. Druhá varianta, pokud budete hrát spíš map clearovací, tak není potřeba si brát ten Focal Point, protože když budete hrát proti 20 nepřátelům, tak to, že jednomu z nich dáváte větší damage, je sice lepší než nic, ale není to tak dobrý. Takže pokud budete hrát spíš map clearovací, tak bych to doporučil udělat spíš tak, že si vezmete ten Gathering Winds a potom bych si vzal Ricochet, Endless Munitions a Farshot. Farshot říká, že čím dál stojíte od nepřítele, tím větší mu dáváte damage. A naopak, když on je u vás blízko, tak mu dáváte menší damage. Takže tohle je třeba dobrý, když nepřátelé jsou různě daleko, daleko na obrazovce a stačí třeba mít projektů, že je trefíte a že je zabijete. Takže tohle je to rozdělení. Varianta proti bossům, varianta proti map clearování. Znovu upozorňuji, tenhle ten build rozhodně nemá specializaci na bosskillování a je hodně smrtelný, takže počítejte s tím, že řadu věcí uděláte třeba až na několikátý portál. Pochopitelně, pokud máte velký skill, dáte to třeba bez umření, ale rozhodně tohle to není build, který by jakýmkoliv způsobem vynikal v přežívání. Potom se podíváme na skill tree. Já vám ukážu, jakým způsobem to levluju a teprve poté, co vám ukážu celý skill tree, tak vám řeknu, jakým způsobem kde berete který skilly. Takovýmhle způsobem to vypadá po nějakých dvou dnech 3.23 ligy a teďko ten build guide dělám přes 3.24 ligou. Dojde k pár úpravám, takže zhruba takhle to bude vypadat potom, až budete, nevím, co jsem za level, 92, no. Takže jsou tady nějaké drobnosti, které jsou ještě trošičku jinak, než bych viděl úplně optimálně, ale zhruba takhle to bude vypadat. Já vám to ukážu v Path of Buildingu. Path of Building. Takže je to tak, jak jsem říkal, takže jsme Ranger, Deadeye. Tady se můžeme podívat, začínáme tady. A ukážu vám přesně, jak je postup brání těch pasivů, abyste věděli, kam máte jít dál. Takže
První věc je, že začínáme tady u projectilu, tady jdeme hore. Je tady increase damage, ten z dole attack speed. Ze začátku určitě berte ten increase damage, protože úplně na začátku hry je ten increase damage lepší, ale v pozdější fázi hry, až dojdete do map, tak bych doporučil to tady z toho vršku změnit na ten spodek. Nebo nejdřív alokujete ten spodek, potom můžete respektnout ten vršek. To jdeme takhle, tady jsou nějaký attack speedy, kryty a tak dále. Potom se podíváme sem. Pro jistotu ještě řeknu, toto je doslova video build guide, takže pokud vás něco zajímá, vidíte to tady ve videu. Není to tak, že já bych poskytoval tyhle ty path of buildingové odkazy, protože tam není nic vysvětlený. A než abych to psal, to radši udělám nový video jednou za rok a půl. Takže bude to všechno vysvětlené ve videu. Takže potom jdeme takhle dolů, tady jdeme přes movement speed, nějaký životy a tady jdeme k balistám. Protože já to hraju takovým způsobem, že mám celkem dost balist během příběhu a ty skládám a furt běžím. A ty balisty to za mnou kosej. Takže tak, další step je. Bom, půjdem sem. Tohle je změna proti minulým build guideům, že kromě toho, že bereme líč, tak potom tady nebereme tenhle ten větší líč nahoře, ale bereme tady jeden z 3 mana gain on hit. Mám takovou zkušenost, že ve chvíli, kdy jste právě v příběhu a máte ještě relativně malej damage, tak tenhle ten mana gain on hit je o něco lepší než ten větší líč. Takže doporučil bych ten malej point, pozor, je to neintuitivní. Neberete ten velký point a berete ten malý. Případně, kdyby se vám zdálo, že máte fakt problém s manou. Jinak pořád ještě v tuhletu chvíli používáte i mana flašku. Kdyby se vám zdálo, že pořád máte s manou, můžete si vzít i ten notable a tady si potom můžete vzít, že 10% líče je instantní. A tím byste fakt neměli mít problém s manou. Ale myslím si, že tyhle spodní dva by měly stačit. Mně to stačí. 4. Takže to je tohleto. To máme life a life mastery 50% lifeu. Zároveň vidíte, že už tady máme ty gathering windy. Dále. 5. Bom. Potom tady přijde tenhle ten spodek. Což je movement speed. Specializace na movement speed. Tu a tam vám řeknu nějaký drobnosti, kde můžete udělat něco trošku jinak a ono to vůbec není špatný. Nebo například tady se může stát, že vezmete ještě tenhle ten cooldown recovery of movement skills. To vám sice nepřidává movement speed jako takovej, ale zvyšuje vám to frekvenci, se kterou můžete používat flame dash, nebo frost blink, nebo co v tu chvíli máte, a blink arrow. Takže tam to rozhodně není špatný, určitě to taky můžete vzít. Další věc. Bom. A šice, tohleto, pojďte tady dolů na point blank. Tohleto bych řekl, pozor, teďko hrajeme tu variantu právě, která je mírně, nebo která je zaměřená spíš na větší single target a ten point blank budeme používat až do endgame. Pokud by to bylo tak, že budete hrát tu variantu spíš mapovací, tak v té mapovací verzi, kde si vezmete ten far shot, tak tam si nebudete brát point blank, ale během levelování point blank doporučuji, tohle to říká, když stojíte blízko, nebo zjednodušeně řečeno, když stojíte blízko u nepřátel, dáváte jim větší damage. Ono je to podle toho, jakou vzdálenost ucestoval ten projektil, ale zjednodušeně řečeno je to takovýhle. Tak, další věc, musím odzoomovat. 7. Potom si tady vezmeme elemental damage a tam jsou resisty, damage, crit. Dále. Tenhle nahoře. Protože teďko jsme časem zhruba u konce první poloviny příběhu, nebo jsme jede v aktu 5 a po Kytavovi dostaneme minus 30 na všechny resisty. Minus 30%. Tak tadyhle si vezmeme tyhle tři čudliky, který říkají all res. Takže tím máme částečně vyřešený to, i když třeba máme horší vybavení, tak na tom nejsme tak katastrofálně špatně s rezistama. Další věc. Možná bych zase teď něco řekl. V tuhle tu chvíli jsme schopni udělat zase věc, která může být zajímavá. A to pokud byste se víc chtěli zaměřovat na rychlejší běhání, tak si můžete vzít té dextritu a to je onslow effect a šance na onslow s onslow effectem. Což říká, máte větší attack speed, máte větší movement speed. Takže tohle, pokud se vám bude zdát, že máte dostatečný damage, dostatečný přežívání, tak si můžete teďko vzít tohle a tím budete ještě navíc rychlejší. Já to takhle nebudu ukazovat v tom build guideu samotném, ale abyste o tom věděli, že to určitě můžete použít. 8. Takže potom pojem tady z dolů na to lukovitý, to je attack speed plus 1 šíp. A tam si vezmete increases and reductions, že pokud máte increased anebo reduced projectile speed,
tak vám to zároveň dává damage. Takže když máte toulec, na kterém máte 30% increased projectile speed, tak nejenže vám skutečně šípy lítají rychlejc, ale zároveň vám to dává 30% increased projectile damage. Nebo damage with bows. Upozorním na to, že to je pouze increased a reduced. Takže například, když tady je mastery, která říká more, tak more není increased. Ten bude tam 15% more projectile speedu, nedává 15% more damage. Tak to nefunguje. Tak, dále. Tadyhle je další projektil, zase attack speed plus jeden projektil. Zase zmíním něco, co se nebere úplně vždycky, ale pokud byste si například řekli, že chcete víc hrát Expedition, tak tam relativně často, nebo třeba i v Ultimátu, tak tam relativně často monstři mají celkem velký blok a to je nepříjemný, protože to znamená, že jim tuším dáte poloviční damage, myslím, že takhle jako blok funguje. A to není výhodný, takže můžete si tady dlen vzít, vidíte třetí modrý řádek od hora, Monsters cannot block your attacks. Takže jakoby tuhle tu nevýhodu úplně můžete vypnout pomocí jednoho pointu. Takže když budete hrát Expedition Ultimátu, myslím, že to je hodně dobrý point. Ale desítka, teď se začínáme specializovat na crit. Crit. Jedenáctka. Podlecto. Protože tenhle ten build je relativně náročný na accuracy, není to úplně taková legrace, musíte jí mít celkem dost. Tak budeme brát i věci, které dávají accuracy. Tak on se právě nějaké increased accuracy a flat accuracy. A ještě se k tomu tenhle vezmeme mastery, která říká plus 500 accuracy a minus 2 za každý level. Co to znamená, když jste na nízkém levelu, máte dejme tomu 400 accuracy a když budete na levelu 100, budete mít 300 accuracy. To je hodně slušný. Ve chvíli, kdy třeba už jste fakt hodně v endgameu a máte hodně currency, tak můžete být schopný si accuracy úplně vyřešit na vybavení, tím pádem třeba tuhle tu mastery nemusíte mít. 12. Tak ani nevím, kde jo, to byl ten crit. Takže crit chance, crit multi. 13. Zase crit chance, crit multi. Tenhle se crit multi proti unique nepřátelům. Tady se můžete všimnout, že už je ten ricochet a endless munitions, to znamená druhý lap a třetí lap. Ten třetí lap ten je extrémně důležitý, to je plus dva projektily. Tenhle ten druhý lap při příběhu vám toho moc nepřidá, protože to je chainování a to chainování berem až kvůli tornado shotu, který budem používat v mapách. 14. A ta poslední věc, co jsme získali, tak jsou tady dole životy. Tady tam už si nebereme žádnou specializaci a potom tam specializace na cold. Takže increased cold damage, cold penetration a tady tam fist convert to cold. V tuhle tu chvíli máme plus minus dokončený příběh. Co nám to tady říká? Requires level 64. Plus minus dokončený příběh. Někdo bude rychlejší, bude mít level 58, někdo bude pomalejší, bude mít level 74. Plus minus to takhle vychází. Potom dochází k velký změně, protože z toho levelovacího setupu, který používal Rain of Arrows, k tomu se dostaneme, používal Rain of Arrows jako váš hlavní skill a Lightning Arrow Ballistu jako ten support, tak to úplně odstraníme a celý to změníme na Tornado Shot. Pro jistotu ještě řeknu, pokud například budete hrát solo self-found, anebo celkově budete chtít mít větší single target, tak bych ještě se úplně nezbavoval tadyhle z totemových věcí a můžete použít artillery balistu jako celkem velký single target. Ale teďko budu říkat tu jednoduchou variantu, neboli používáme pouze tornado shot. Takže uděláme velkou změnu. 15 mapy. K jakým změnám došlo? Vezmeme to takhle úplně místo po místo. Takže za prvé, tadyhle jdeme přes attack speed, místo přes increase damage, to je jedna věc. Dále, odebrali jsme tady ten movement speed, nejdeme tady vrškem. Ale jdeme tady spodkem, tím ušetříme nějaký pointy. Tady dole nejdem přes ten crit chance, ale bereme crit chance, crit multi. No. A ta jeden z nám přibyly totiž nějaký další pointy, protože teď už to není level 64, ale 67. Takže další věc, co tady máme, je ta elemental damage, elemental penetration. Tady se vede 25% šance na obrácený hodnoty rezistů. To znamená, pokud má monster 30% rezistů, tak jednou ze 4 pokusů, přes 25%, se to bude chovat, jako by ten monster měl na sobě minus 30% rezistu. To znamená, jednou ze 4 útoků
statisticky mu dáte větší damage. Tady ten se nahoře můžete všimnout, že když máme Leeches Life, Leeches Mana, Mana Gain on Hit, Life on Hit. To znamená, že v tuhle tu chvíli, když máme tohleto, tak už nemusíme mít tady tu manu, co jsme měli dole. Takže jakmile máme tamto nahoře, tak tohleto odspekneme pryč. Protože by to bylo zbytečné. Potom tady máme nějaký životy, Tidance nalevo je Dextrita inteligence, nějaký životy a Tidance další Dextrita inteligence. Neboli tohleto je zhruba situace po té, co změníte ten svůj build na mapovací. Ještě vám tady ukážu, kolik dvě, další dvě fáze, poté co nějakým způsobem vylevelujete. Co to tady říká za level? Říkáte level 80, což by mělo být velmi jednoduše dosažitelný. Dole žádná změna, tady dnes máme čtvrtý labirint, neboli pokud jste ty víc single targetovací, jdete focal point, pokud byste byli ty víc mapovací, jdete na far shot. Tadyhle jsme si vzali jewel socket, tadyhle si je large cluster jewel, k tomu se dostaneme za chvilku. Tadyhle nahoře jsem vzal se crit chance, crit multi, nějaký life a další life. Dostaneme se teda na ty cluster jewel. Možná trošičku neobvykle vysvětlím už teďko, přestože se jedná o předmět, ale týká se to toho skill treeu, tak to radši řeknu teďko. Cluster jewel jsou předměty, které vám rozšiřují nějakým způsobem skill tree. Existují large cluster jewely, medium cluster jewely a small cluster jewely. Do těchhle z těch soketů, které jsou na kraji skill tree, takže například tady, tak vidíte, že to má large cluster jewel, tak tam můžete dát i large cluster jewely, to uděláme. A budeme tam chtít, já jsem se to připravil, je potřeba, aby ten large cluster jewel měl právě 8 pasivů. Vidíte, že to říká Ads 8 Passive Skills. Pokud to má 9, 10, 11, 12, tak to nechcete. Používejte to pouze, pokud budete mít právě 8 pasivů. Potom jde o to, na co je ten Cluster Jewel zaměřený. Budete používat buď Increased Attack Damage, nebo jakýkoliv Attack Damage, anebo něco jako Increased Damage with Bows, nějak takhle se to jmenuje. Takže jeden z těch dvou je použitelný, s tím, že ten Increased Damage with Bows je o trošku lepší, protože to dává 12% Increased Damage za každý ten point, zatímco ten obecný Attack Damage, ten dává pouze 10%, ale oboje je použitelný v této fázi hry. Takže je to osmičkovej Attack anebo Bow a teď jde o to, co na tom budeme chtít. Za sebe si myslím, že je absolutně nutný, aby tam byly minimálně dvě věci, a to Fuel the Fight a Feed the Fury. Pokud tam tyhle dvě věci nemáte, tak ten jewel nekupujte. Jo? Takže už jsou tři podmínky. Osmičkovej, Attack nebo Bow, Fuel the Fight a Feed the Fury. Tohle to je podmínka k tomu, abyste ten cluster jewel vůbec používali. Pokud to nemáte, neuvažujte o tom. V tomto lidi často dělají chybu, že tady mají large cluster jewel, který je celukový, ale mají tam 10 pointů a chybí jim tam Feed the Fury. Například. A tak je to blbý. Ve chvíli, kdy tohle to máte, tyhle si dvě věci, tak tam to právě říká, že to líčuje manu. A tohle to říkáš, to líčuje life, neboli tím máme nějakým způsobem vyřešený pomalý healování a nějaký získávání many na to, abychom nemuseli mít mana flašku. Tím pádem, když to máme vyřešený tady, tak už nemusíme mít tyhle se dva pointy, ten life gain on hit, mana gain on hit a ten leech, takže to můžeme odendat pryč. Zároveň tady v tom large cluster jewel jsou dva medium jewel sockety, to znamená, že tam můžete dát buď medium cluster jewely, nebo tam můžete dát Abyss Jewely, anebo normální Jewely. Podíváme se tedy dál. A stalo. Bom. No a jediný, co se tady teďko změnilo, je tohleto, neboli přibyly ještě medium cluster Jewely. Předtím jste si mohli všimnout, že to bylo atakový. Vidíte, že to je atakový a teďko je to lukový. To je relativně jedno, jako ve chvíli, kdy už budete minmaxovat, tak ano, chcete lukový, ale rozhodně jste schopný celou hru porazit tím, že budete mít atakovej. Pořád je ale důležité, aby to mělo 8 těch pasivů, aby to tam mělo Fuel the Fight, Feed the Fury. Tak, jaký změně došlo tady? Tady došlo k tomu, že máme v zásadě best in slot třetí notable, který je Martial Prowess. Kromě toho, že to dává attack speed a attack damage, což už to samo o sobě je super, tak jak jsem říkal, že ten build má relativně problém s accuracy, tak zároveň to ještě dává 15% accuracy. Nebo tenhle ten pasiv je hodně dobrý.
Rozhodně je to tak, že Cluster Jewel, který má všechny tyhle ty tři notably, je relativně drahý. Já to řeknu třeba za poslední dvě ligy to bylo tak, že stál třeba 2 až 3 diviny. Takže je možný, že až se na to budete koukat za rok, tak všechno bude úplně jinak, ceny budou úplně jinak. Diviny třeba už nebudou hlavní obchodní měna, to je jedno. Takže je to relativně drahý. A rozhodně to nepotřebujete mít takhle dobrý úplně od začátku. Z pohodě vám stačí ty dva notably, ten Feed the Fury, Feel the Fight, a to by mělo stačit. Tenhle ten už bude podstatně dražší. Podíváme se ještě na ty medium cluster jewely. Nejlepší jsou projectile damageový. Takže potřebujete 4 nebo 5 pasivů. U medium clusteru je to jedno, jestli budete mít 4 nebo 5, ale musíte 4 nebo 5, nesmí to být 6. A budete chtít projectile damageový. A jako notably tam nutně budete chtít repeater, ten je určitě nejsilnější. A potom v závislosti na tom, jestli budete hrát víc ten bosskillovací, nebo single targetový, tu variantu, tak si vezmete eye to eye, který když jste blízko nepříteli, tak vám to dává až 60% damage. A zde nemám streamlined, a nemám tady streamlined, ale na to jsem připravený. A to je ta druhá varianta. Ne. Medium cluster projectile, takže repeater budete mít vždycky a streamlined budete mít jako to druhý, pokud hrajete tu farshotovou variantu. To znamená, to dává projectile speed, což jak jsme si řekli, tak díky tomu tý master je to zároveň 20% increase damage a zároveň projectile damage. Takže tohle to říká slušný damage a zároveň projectile dolítnou dál. Tornádo šutovský sekundární projektily mají totiž svůj dolet závislý na tom, jaký je projectile speed, jaký máte projectile speed. Takže když máte malý projectile speed, dolítne to půl obrazovky. Zatímco když máte 120% increased projectile speedu, tak to třeba dolítne i úplně mimo hrany obrazovky a bude to mít větší pokrytí, tím pádem dáte celkově větší damage. A pořád ještě existují věci, které si můžeme brát a celkem to dává smysl. Jedna z těch věcí, která celkem dává smysl obecně, jsou životy. Že? Tady je malý čudlík životů, dobrý. Tady jsou malý čudlíky životů, dobrý. A další věc, která celkem často je dobrá a která je dokonce často slušná, i když hrajete ten point blank, neboli to, že jste blízkou nepřítele, víc o single targetovací, tak je tohleto. Projectile damage, projectile speed a projectile speed a zase, že to dává increase damage, čím jsou dál. Pokud hrajete tu farshot variantu, je tohleto naprosto úžasný. A i pokud hrajete tu point blank variantu, tak tohle to není špatný, protože to tady dává 30% a 10% projectile speedu, což je 40% increase damage. Takže i tohle to je dobrý. A celkem často se mi v poslední době stává, že pokud jsem na nějakém vyšším levelu, 92 až 95, něco takového, tak celkem často beru právě tyhle ty pointy. Ještě další věc, taky se často stává, že má člověk právě problém s tou accuracy, obzvlášť v nějaký relativně raný části mapování. A tomu zase pomáhá, když si vezmete další accuracy, nejen tady, ale zároveň si ji můžete vzít. Tadyhle accuracy, tady není accuracy, a tadyhle accuracy. Takže tohle je jedna věc. Mám pocit, že tadyhle ještě, když taky ještě mastery, která dává 100 accuracy za každý zelený soket na luku, což velmi pravděpodobně budou nějakých 300 accuracy navíc. Takže tohle je jedna varianta, která často nebývá špatná. Případně druhá varianta, která nemusí být úplně špatná, je tady nahoře, co vám dává accuracy a crit chance. Accuracy, crit chance, accuracy, crit chance. Tak jenom abyste věděli, že v nějaký střední fázi, kdy ještě nemáte dostatečně dobrý vybavení, že byste měli accuracy vyřešenou z pravidla na nějakým amuletu, možná touci, něco takového, tak tohle je taky řešení. Chtěl bych ještě upozornit na to, že můžete anointovat amulety. Udělal jsem video o anointování amuletů, napravo nahoře video. Kdybych tyhle ty odkazy napravo nahoru zapomněl, prosím napište mi s časem, kdy jsem to říkal ve videu, připomeňte mi to a já to tam přidám. Děkuji moc krát. A právě tyhle ty věci můžete anointovat dost slušně levně. Tohle to Verdant Crimson, ty oily. A tohle je taky super levný, Ember Verdant Teal. Takže pomocí tohohle z toho jste v nějaký té střední fázi hry schopný si vyřešit, co já vím, 8% hit chanceů nebo něco takového můžete získat a tím pádem to vám to dá hromadu DPSů navíc. V
pozdější fázi hry, kdy už máte accuracy vyřešenou, tak zpravidla jsou nejlepší nějaký věci, buď nějaký crit chance crit multi. Tady ten někde je nějaký to ono, ten crit chance crit multi, true strike bývá dobrý, nebo high voltage, který jako nevím kde je. Zajímá mě to tanc nahoře, high voltage, který dává větší crit chance proti šoknutým nepřátelům. A protože my jsme crit based, to znamená kritujeme prakticky vždycky, tak velmi čas, prakticky vždycky šoknem, protože máme nějakou složku lightning damage, takže tohle to funguje, je to 100% increase damage. Podívejte se ale na to anointování, co konkrétně pro vás byl, je dostatečně dobrý. Ukážu vám, jak můj build vypadal na konci Affliction ligy. Upozorňuji, že já většinou hraju ligu tak jako 2 až 3 dny. To znamená, tohle to je něco, čeho já jsem schopný dosáhnout, dejme tomu za 2,5 dne, fakt intenzivního hraní. Já bych řekl, že průměrně hraju 16 hodin denně, možná 17 hodin denně. Takže ve chvíli, kdy vy se mnou budete srovnávat a jste trošku normálnější hráči než já, který strašně ten první víkend strašně hecu, tak je klidně možný, že to, co já dosáhnu za 2,5 dne, tak vy dosáhnete za 5 dní. Už jenom kvůli tomu, jak moc hrajete. Druhá věc je ta, že já jsem mistr v tomhle tom buildu, že vím toho strašně moc a mám i na to intuici. A vy pravděpodobně takhle pokročilí nebudete. Takže klidně bych řekl, že to, co mě trvá 2,5 dne, tak normálnímu člověku bude trvat 1 až 2 týdny. Takže buďte úplně v klidu, jasně, že mý zkušený hráči jsou pomalejší než lidi, co tohle to hrajou. Já bych řekl, že už to hrajou 5 let v kuse, od Legion ligy hrajou Tornado Shot každou ligu. Tady se můžete podívat na to, že tady mám DPS 1,39 milionů na jeden šíp, s tím, že kolik tady mám šípů, Flame Dash, Tornado Shot, počet projektilů, projektil count 11. Takže čistě teoreticky, kdyby se všechny projektily trefily, tak to je nějakých 15-16 milionů DPS, něco takového. Jasně, že to je velmi teoretická hodnota, ale může to být takhle. Během příběhu je zásadní, abyste upgradeovali luky a snažili se neustále narůstat v DPSu, protože útoky jsou velmi závislí na zbraně, který máte. Zatímco u kouzel tam zpravidla stačí jenom levelovat ten skill, tak u útoku je potřeba mít i lepší a lepší zbraň. Takže bych řekl, jestliže jste lučišník, každý rare luk, který najdete, tak se na něj podívejte. Během příběhu záleží především na tom, jestli to má hodně flat damage. A vyzkoušejte si to pomocí toho, že se podíváme na to, jak vypadá DPS. Během příběhu je možný používat takhle ten tooltip DPS. Schválně, to koukne. Koupíme nějaký look, třeba tenhle. A koukneme se v hideoutu. Proč v hideoutu a ne ve městě? Protože v hideoutu jsou puštěný aury, zatímco ve městě jsou neaktivní. Tak se můžeme podívat, že s tím lukem máme DPS 74 500, s tím lukem máme DPS 16 000. Aha, tenhle ten luk je lepší. Takže tímhle tím způsobem můžeme jednoduše během příběhu, pouze během příběhu, poznat, jestli luk je nebo není lepší, že to takhle vyměníte. Takže když najdete rare luk a bude to mít velmi nízký hodnoty flat damage, tak to ani nebudete zkoušet. A jestliže se vám bude zdát, že to je relativně vysoký v porovnání s tím, co máte teď na sobě, tak to vyzkoušejte a podívejte se na ten tooltip. Další věc je, že basy, neboli ty jednotlivý typy luků, jak jsou třeba spinebow, longbow, shortbow, rangerbow, tak postupně v aktech jsou lepší a lepší. Takže je klidně možný, že Magic Look z aktu 3 bude lepší než Rare Look z aktu 1. Tak jenom abyste takhle věděli, že občas dává smysl, když tam jsou vysoké hodnoty, i třeba Magic Looky vyzkoušet. A ještě bych zmínil to, že právě jak celkem často takhle looky budete měnit, tak je dobrý nemít na nich žádný kritický linky. Obecně řečeno, pokud budete mít nějaký ty four linky, je ideální to mít na body armoru, helmě, rukavicích nebo botech, protože téměř jistě se stane, že když vyměníte luk, nebude tam znovu forlink. Forlink na luku jsou spíš výjimečný, tam bych je neměl. A projdeme si pěkně příběh od začátku do konce. Kde se co bere, co dostáváme a co si kupujeme. Zásadní věc je, že začínáme, já to takhle projdu. Začínáme s tím, že na té začáteční pláži dostaneme
Burning Arrow. Tím porazíme Helrejka. Já ale Burning Arrow nadále nepoužívám, ale když tady přijdem k Tolgraisem, vím, že se jmenuje jinak, tak on nám dá na výběr nějaký věci. Řekl bych, že používat Galvanic Arrow anebo Caustic Arrow je na damage podobný. Galvanic Arrow je asi trošku silnější, na druhou stranu Caustic Arrow se mně osobně líp ovládá, nebo já si tady vezmu Caustic Arrow. To tady dostaneme na výběr. A ten Burning Arrow, ten prodám. Dále se tady podívám na to, jestli tady jsou věci s movement speedem, respektive boty s movement speedem, když tak by vás zajímalo jak, tak tady dáte NN, to znamená Runners, RUNNRS. Tak teďko tady nic není. A druhá věc je, že se podívám, jestli tady nejsou nějaký předměty, který mají buď tři zelený sokety linknutý, anebo zelený, červený. Což jsou věci, které pro ten build jsou nejlepší. Čistě teoreticky jsou použitelný i zelený, červený, ale to je spíš do aktu 2. Takže úplně jako na začátku bych řekl, že tři zelený, anebo zelená, červená. Existuje na tohle 100 rejects. O tom udělám taky video, o tom, jak fungují rejectsy. Je to tak, že to vám vygeneruje nějakou konfiguraci znaků. A tu tady potom vložíte. A ono vám to právě filtruje ty věci, o které máte zájem. Video na Rejects bude napravo nahoře, prosím připomeňte mi to, protože to video v tenhle ten okamžik není nahraný. Takže mezi tím, co vydám tohleto video, na který koukáte, musím připravit to video, aby vy už se to tam měli. Prosím připomeňte mi to v popisku videa. Takže speedboty tady velmi často nejsou, ale je dost podstatný, aby tady byly předměty, které můžeme používat, které mají tři zelený, anebo zelená, červená. Upozorňuji na to, že my jsme lučišníci, to znamená, můžeme používat zbroje, boty, rukavice, helmy a případně luk. Takže když budete mít zelená na sekeře, je vám to plat prtný, že? Takže třeba tohleto, ta helma by byla OK. Je potřeba, já jsem jako velmi vylevelovaný, takže to je to requires level 13, pochopuje nová postava, tady nebudeme mít requires level 13, taky dejte pozor, aby třeba strength, intelligence, abyste to splňovali. Takže tohle je jedna z věcí. Vezmete si Caustic Arrow, zároveň ještě budete mít Momentum Support z té pláže, takže linknete si úplně takhle na začátek Momentum Support s tím Caustic Arrowem. Potom proběhnete příběh, Thailand's Coast, já vám ukážu, kam všude se dostanete. Takže nejdřív půjdete do Coastu, potom půjdete do Mudfletu. Mudflety jsou, řekl bych, nejnebezpečnější zóna v celé hře, protože strašně brzo, úplně buďte v klidu, pokud tam umřete, nedá se nic dělat, prostě tu a tam umřete. Přijdete tady do Submerged Passage, vidíte, jak to má tu modrou tečku, to znamená, že tam je waypoint, takže hned vlezete na waypoint a dostanete se zpátky na coast. Z toho coastu půjdete do těch druhých dveří, to je Tidal Island, ten zjednodušeně řečeno clearnete, dostanete se až k bossovi, porazíte bose, z toho dostanete nějaké věci, dostanete se zpátky do města. Tím se vám odemkne další sada skill gemů. Za prvé, tady dostanete zase na výběr nějaké věci. Sniper's Mark, bude důležitý, a Ballista Totem, Shrapnel Ballista se to jmenuje. Takže tyhle dvě věci musíte sehnat. Takže vezmete si, dejme tomu, Shrapnel Ballistu od něj, zároveň vám to dá dash. Dash je movement skill velmi jednoduchý. A pořád ještě musíte myslet na to, že chcete koupit ten Sniper's Mark, protože vzali jsme Shrapnel Ballistu, ještě k tomu vezmeme Sniper's Mark. Já to možná nakoupím na Categemy, ať se vám to líp, ať to líp vidíte. Takže úplně na začátku máte Caustic Arrow. Na začátku máte Caustic Arrow s tím Momentum Supportem. Tohle je začátek. Poté, co doděláte toho Helrejka, tak dostanete, co jsem tam říkal, Shrapnel Ballistu. A potom půjdete tady k té Nese. Tady si vezmete speed flašku, Quicksilver flašku, to dostanete jako odměnu. A taky si vyberete Mirage Archer, bomb. Takhle naskládám všechno, co bude tady. A potom si ještě nezapomenete koupit ten Sniper's Mark. To je relativně nový, že je Sniper's Mark takhle v aktu 1. Takže s těma tyhle gemy budete mít a nějakým způsobem je překonfigurujete. Pokud už máte 3-link, tak to bude Caustic Arrow, ten Momentum Support a Mirage Archer.
Pokud se nemejč, v jakou chvíli se tady dostává edit code? Asi teďko ještě ne, co? Asi až po Brutusovi. Neboli, bude to vypadat takhle. Případně, pokud byste neměli zelená, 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 ale měli byste zelená, zelená, červená, tak místo toho momentum supportu bych tam prdnul chance to bleed. Podobně, pokud budete mít třeba ještě tooling zelený, tak tady budete mít shrapnel balistu a můžete si koupit pierce, to je taky nějaký velmi low level, takže takhle můžete mít tooling, shrapnel balista, pierce, případně pokud byste fakt měli štěstí a měli jste třeba zelený, zelený, zelený a zelený, zelený, červený, tak tam můžete mít shrapnel balista, pierce, chance to bleed. Tohle jsou takové drobnosti. Tak a pořád máte ten sniper's mark, který pustíte na nebezpečí nepřátelé, rare monstry a veš, zjednodušeně řečeno. Tak, potom půjdeme dál. Takže to bylo teďko tady, zahrajeme submerge passage, point, prison. Na konci prisonu porazíme Brutuse. Poté, co porazíte Brutuse, tak se vrátíte zpátky do města a dostanete tady další sadu gemů na nabídnutí. Těch tady bude hodně. Jeden z nich je, pokud se nemailím, ten edit code. Dostanete edit code, to bych doporučil místo toho momentum supportu, takže zatím to bude vypadat takhle. A dojde k velký změně tady u té balisty. Musím teda předpokládat, že už mám zelená, zelená, červená. Případně aspoň zelená, červená. Takže tahle ta sada bude najednou nahrazená tím, že bude mít balista totem. Tohle to pořád funguje, tohle to pořád funguje. Bude balista totem, k tomu bude galvanic arrow. Takže tohle je jako minimum. Pokud dejme tomu nemáte červený soket, no tak si to jenom, tak si to jenom koupíte a budete čekat, až budete mít nějaký ten červený tooling. Jinak pořád budete pořád tohle. Takže pokud máte červená, zelená, je to ideální základ, dobrý. Pokud máte červená, zelená, zelená, dáte tam ten pierce. Pokud náhodou máte červená, zelená, červená, no tak tam můžete dát tohle, ale tam to není úplně pecka už. Takže celkem ideální varianta je tohle. Tohle už můžeme zahodit, tohle už můžeme zahodit. Neboli ty dva toolinky budou v tuto chvíli vypadat takhle. Pořád ještě máme Caustic Arrow. Myslím, že po Brutusově jste schopný si tady unesi koupit ještě Frost Blink. Ale musíte to koupit fakt hned. Blink, to je asi někde. Frost Blink. Musíte to koupit fakt hned, aby to mělo dostatečně nízký intelligence requirement. Protože když na to na dva levely zapomenete, tak najednou už to bude mít tak vysoký požadavek, že to nezvládnete. Další věc ještě, poté co porazíte Brutuse, tak si tady od Tolgrise vezmete Blink Arrow, což je druhý movement skill. Neboli v tu chvíli budete mít Dash a Blink Arrow a skutečně můžete oboje dvoje používat. Takže to budete střídat. Případně budete mít ten Frost Blink plus Blink Arrow. Půjdem dál, já možná tam nemusím chodit, co to můžu ukázat takhle. Takže půjdem sem, Prisoner's Gate, Ship Graveyard, projdeme a poté, co se dostaneme do Marvel's Caverny, stačí na začátku na ten waypoint, tak půjdeme zase zpátky do města a uděláme velkou změnu. Za prvé, tím, že jsme se dostali do Marvel's Caverny, tak dostanete na výběr další level, další skill game, který je level 12 a vezmeme si dvě věci. Za prvé si vezmeme Rain of Arrows a za druhý si koupíme Lightning Arrow. Tohle co stojí Transmute, myslím si, že už tohle to taky stojí Transmute. A zase uděláme velkou změnu, neboli teďko Rain of Arrows bude tady a tady bude tohle. Takže teďko už jsme skutečně hit-based a máme tady Rain of Arrows, Mirage Archer, Edit Code, celkem ideální pro současnost. Tady dnes, pokud máme 3 link, tak je Ballista Totem, Lightning Arrow, Pierce Support. Tyhle ty 3 linky nám vydrží až do doby, kdy budeme mít 4 link, zjednodušeně řečeno. Tak, tím se dostáváme do aktu 2. Možná bych ještě zmínil zajímavý recept, který se vám může hodit. Pokud máte boty, nebo pokud nemáte movement speed boty, tak je důležitý mít movement speed boty, protože to vám za prvé se tím líp můžete vyhnout něčemu, když jste schopni se od toho odběhnout, a za druhý proběhnete příběh rychlejc, je to efektivnější. A pokud nemáte movement speed boty, tak můžete vytvořit pomocí crafting nebo pomocí vendor receptu movement speed boty. To funguje tak, že vendornete jakýkoliv boty, movement speed flašku, quicksilver flašku a augment. Já vám to schválně ukážu. Takže jakýkoliv boty. K tomu
Augment. A k tomu speed flašku. Doufám, že nějakou mám. K tomu speed flašku. Třeba tohle. Hello. Sell. Bum, bum, bum. A ono vám to vytvoří boty, který na sobě mají garantovaných 10% movement speedu. Bude to vždycky právě 10% movement speedu. Funguje to i pokud jsou to rare nebo magic boty a mají na sobě už movement speed řádek, tak to pomocí tohohle z toho receptu upgradenete na magic boty, který mají o tier vyšší ten movement speed. Takže schválně, teďko máme nějaké 10% movement speedu. Bum. To už jsme získali. A teďko pokud zase použijeme augment a nějakou flašku speedovou, tak se nám to upgrade ne. Bum, bum, bum. Takže už to je 15% místo 10%. Pro jistotu si vždycky dejte pozor na to, že tímhle svým upgradováním a zvýšením toho movement speedu zároveň se zvyšuje level requirement. Tak jenom dejte bacha, abyste nebyli na level 8 a neupgradili si boty na to, že budou vyžadovat level 12 například. Pokud byste náhodou movement speed boty vůbec neměli, tak oni to jako budou měnit na tu příští ligu. Doposud to bylo tak, že tady ten ve Valruinách byl ten crafting recept, ale říkali, že od 3.24 ten crafting recept bude v City of Sarn, neboli někde tady bude crafting recept na movement speed. A to je tuším 10 až 14 movement speedu, takže potom jste schopný pomocí tuším 3 augmentů si na jakýkoliv boty, který má volný prefix, craftnout movement speed. Tak, to byl movement speed. Tady porazíte Marvelu a je to, za to nic speciálně nedostanete. Akt 2. Udělal jsem přímo video o tom, jakým způsobem proběhnout celý příběh Path of Exile. Takže tím se tady nebudu teďko zabývat. Když tak to video se můžete podívat napravo nahoře. Je to, nevím, 6,5 hodinový video, kde všechno tohleto říkám, včetně toho, že ukazuju, jak jsem v nějakou tu předminulou ligu bral ty skilly. Takže pojďte sem, tadyhle je The Den. Vy jakožto ranger máte relativně dost dextrity a máte relativně problém se strengthem a inteligencí. A to je možný řešit tím způsobem, že budeme používat klenoty. Existuje pásek Heavy Belt, který je možný koupit u vendorů těch drobností ve městě, takže v aktu 1 je to nesal. A tadyhle může prodávat Heavy Belty. Občas tady být nemusí, tak většinou stačí jeden, dva levely vylevlovat a snad se tady objeví. Takže to je jedna věc, že tady může být Heavy Belt tady, třeba 28 strengthů za dva vězdomy, super, rozhodně si kupte. Případně budete potřebovat inteligenci. Tenhle ten strength potřebujete na nějaký damageový červený skill gemy, support gemy většinou. Případně to potřebujete na nějaký trošku pokročilejší zbroje. Takže určitě strength je potřeba mít vyřešený tímhle svým páskem. Druhá věc je, že potřebujete mít vyřešenou inteligenci. To úplně není potřeba v tom aktu 1. Dejme tomu na ten Frostblink, to může být potřeba. Ale je to hlavně potřeba někdy od aktu 2 a dál, kdy dostanete Herald of Ice a potom v nějakou pozdější fázi ještě další takovýhle věci. Třeba Trinity, takovýhle věci. Prostě potřebujete i ten inteligenční amulet. Takže většinou to dělám tak, že v aktu 1 si koupím tenhle ten Heavy Belt, pokud náhodou nenajdu na zemi. A řekl bych, že většinou v aktu 2 si potom koupím tenhle ten inteligenční amulet. A tím byste měli být schopný projít celkem celý příběh. Proč se o tom mluvím? Protože tady v aktu 2, tohle je nepovinný quest, The Den, a nemusíte ho dělat, ale můžete ho dělat. A tam jste schopný získat několik věcí a všechny z nich jsou užitečný. Můžete tam získat movement speed flašku. Takže například, pokud nemáte movement speed boty, tak tím budete mít druhou movement speed flašku. Že? První dostanete za Tidal Island, druhou dostanete, můžete dostat za den. Tím pádem jste schopný pomocí toho vendor receptu, co jsem před chvilkou ukazoval, vytvořit movement speed boty. Pokud máte movement speed, jste v pohodě, nepotřebujete nic víc řešit, tak tadyhle za ten den dostanete rare heavy belt vybraný. Takže potom ve městě si můžete vzít rare heavy belt. Já osobně tenhle ten vedlejší quest přeskakuju, ale řekl bych, že je relativně rychlej, takže to určitě není špatný si ho vzít. Já třeba jsem nešikovnej na používání flašek, takže já používám jednu speed flašku a jasně, že efektivnější by bylo dvě používat, ale já to nedokážu. Takže jenom abyste věděli, kdybyste z nějaké důvodu potřebovali rare heavy belt, můžete ho tady sehnat. Poté, co tady uděláte Chamber of Sins, vyřešíte, tam osvobodíte Helenu, tak myslím, že Grust vám nabídne Herald of Ice.
jsou tam i další věci, které jsou užitečné, ale já si tam beru Herald of Ice. Poté, co porazíte toho Weavera, tady, tak vám Silk nabídne zase nějaké věci. A jednak je to Trinity a jednak je to Elemental Damage with Attacks. Trinity je sice silnější, ale z důvodu pohodlí a jednoduchosti je lepší si vzít ten Elemental Damage with Attacks, protože tam nemusíte mít vyrovnaný damage na na těch elementů, minimálně dvou. Když tak, udělal jsem i video o tom, jak funguje Trinity, video napravo nahoře. Podívejte se na ně, abyste to chápali. Neboli tadyhle si úplně původně, jsem říkal, tohle se to je takhle bude. A jednak jsme si vzali Herald of Ice, to jsou tyhle ty věci, ty tady pořád budou. Tohle to už, ups. Jednak jsme si vzali Herald of Ice a potom si vezmeme ten Elemental Damage with Attacks. Teoreticky se ho dokonce můžeme vzít dvakrát, ale jednou stačí. A to bych dal sem, tady místo toho Edit Code. Edit Code není špatný, ale tohle to bude lepší. Zároveň tím, že máme takhle ne všechny barvy stejný, tak máme trošku větší množinu zbrojí, ze kterých můžeme vybírat, případně se jednoduše chromatiknou na takhle 2 plus 1. A pokud náhodou byste si dost věřili a třeba byste i měli většinou tu inteligenci, tak si můžete vzít Trinity support. Ale pozor, musíte mít vyrovnaný ty damage, neboli já to zpravidla dělám tak, že během příběhu si neberu Trinity, případně až potom od nějakého forlinku a beru tam ten Elemental Damage Attack. Takže většinou to mám tak, Rain of Arrows, Mirage Archer, Elemental Damage, Ballista Totem, Lightning Arrow, Pierce, k tomu Talents, Herald of Ice a Sniper's Mark. Prodávají se tady i nějaký další věci, které jsou užitečné, ale většinou tady máte problém s množstvím soketů, takže ty ostatní věci vám většinou nevyjdou, ale aspoň je zmíním. Jednak je tady Blood Rage, který říká nějaký degen, ale dává vám to attack speed, dává vám to šance na to, že dostanete Frenzy Charge. To je dobrý. Zároveň tady je Ensnaring Arrow, který říká, že nepřátelé dostávají větší damage. Tohle to jsou spíš late game věci, když máte dostatek soketů, teď to řešit nebudeme. Tak je tady když tak Culling Strike, který není úplně blbý. Možná bych ještě zmínil, že v aktu 1 jsou mana forged arrows, takže pokud byste měli dostatek soketů, měli byste třeba nějaký 3 link 4 link navíc, to bude spíš v nějaký pokročilejší fázi hry, tak si můžete vzít mana forged arrows setup. Udělal jsem i video o mana forged arrows, to je napravo nahoře, se na to můžete podívat. A tam právě můžete si zautomatizovat nějaký frenzy, power charge on crit, power charge on hit. Power Charge on Crit, a ten Ensnaring Arrow, to tam můžete udělat. Zase většinou během příběhu, já mám spíš problém s množstvím soketů, takže většinou tohle to nemám. Akt 3, tam s vlezem, tady teda bude nově ten Movement Speedcraft. Porazíme tady Lens, co to je, Tolmana, ani ho neporazíme, porazíme Piety, půjdeme sem zpátky a dostaneme na výběr, já tam schválně zajdu, a dostaneme potom na výběr nějaký aury, velký aury, tady jeden u Marmoy. Můžeme si vzít Hatred, ale ze začátku nebudeme Hatred používat. Půjdeme za Clarissou a koupíme si Anger. Boom. Anger totiž dává flat damage, slušný množství flat fire damage, což zpravidla nějakým způsobem řeší to, že bude fungovat Trinity, protože zpravidla fireu nemáme nejvíc. A druhá věc je, že Prostě dost damage. takže to by mělo být dobrý. Klidně si ten Hatred můžem vzít, ale někde se ho levelovat v ofendě. Ale řekl bych, že to bude lepší než Anger až pozdě ve hře, kdy budeme mít fakt hodně flat damage a do té doby bude Anger nejlepší. Takže spíš bych řekl, berte si Anger, nebo určitě si berte Anger, ale pamatujte na to, že až budete na levelu 90-95, tak se koukněte v Path of Buildingu, jestli náhodou level 20 Hatred už není lepší než level 20 Anger. Další věc je, že Anger má relativně vysoký požadavek na strength, takže abyste ho dostali na level 20, tak budete potřebovat, nevím, zlavy, plácnu, 110 strengthu nebo něco takového. Takže je to trošku náročnější, ale dává to větší damage. Takže doporučuji během příběhu Anger i potom late game a až do nějaký brutální fáze. Takže budete mít tyhle ty dvě věci. Také zapnutý dvě aury, to vám sežere 75% many a zároveň ten Sniper's Mark, který budete používat na nepříjemný nepřátel. Dále, to je, co tady dnes doděláme.
Teďka vlastně můžu zmáčknout mouse. Takže Titans takhle uděláme, Titans nic, Battlefront Solaris. A Solaris, půjdem se dost, takhle půjdem, dostaneme se do Ebony Baraxu. V Ebony Baraxech porazíte Graviciuse a v tu chvíli se vám odemknou dva zajímavý skill gamy. A to tak, že jednak Tornado Shot. Ano, tento build je Tornado Shot, je to podstatný. A druhá věc je... To zrovna nevidím. Artillery Ballista. Tak, druhá věc je Artillery Ballista. Já osobně ani jedno při levelování nepoužívám. A obecně tu Artillery Ballistu nepoužívám ani v mapách. Ale rozhodně to je silná věc. Takže já... Já bych toho Graviciuse porazil, že jo? A potom tady dnes dostanete, to je jedno, Artillery Ballistu a Tornado Shot a dáte si to do Ovhandy, takhle Ovhanda, pomocí X-ka nebo takhle nahoře si to přepnete. Tam budete mít nějaký luk, prostě, který bude mít tři sokety nebo něco takový, nebo si můžete dít si sekeru a sekeru, nějaký, co mají nízký requirement, takže to tam můžete dostat. A ideální by bylo tam takhle levelovat, nějaký věci jsou celkem užitečný, takže třeba Tornado Shot, dejme tomu, tam budete mít ještě další ten Element Attacks, něco takového, ale doporučil bych tam levelovat Trinity, ta Artillery Ballista není povinná, ale je to dobrý, a Tornado Shot, to tam budete levelovat a ve chvíli, kdy na to budete chtít přejít, pravděpodobně někdy na konci příběhu, tak to uděláte. Taky bych chtěl upozornit, že během příběhu od nějakého levelu 24 nebo něco takového můžete nacházet for soketnutý předměty. A když to má 4 sokety, tak to znamená, že to může být 4 linknutý sokety. Oni tak před rokem udělali změnu v těch ve vendorech. A v současnosti to můžete najít už o něco dřív, než to bývalo dřív. A můžete to najít i už takhle někdy koncem aktu 2, že už když jste někde tady, tak je možný, že u vendora najdete for linknutý předmět. Takže určitě poté, co jste v pozdní fázi aktu 2, choďte k vendorům a koukejte se, jestli nemají forlink předměty. Zase existuje na to ten Regex, to je odkaz, o kterém jsem vám už říkal. Takže projdete si to, kouknete, ten Regex vám zvýrazní, jestli jsou tady nějaký forlinky, třeba tenhle forlink, dokonce ve správných barvách, to bychom si koupili. Tak schválně to předvedu. A teďko existuje několik variant, co to může být za barvy a jak je to použitelný. Řekl bych, že je nutný, aby tam byly dva zelený sokety. Takže budeme teď řešit dvě věci, jo. Takhle. Takže toto je 3-link. Pokud tam bude právě třetí zelená, tak tam můžeme dát třeba ten edit code. To určitě není špatný. Takže Rain of Arrows, Mirage Archer, bum bum. Pokud budeme mít další červenou, tak si dokonce ani z hlavy takhle nejsem úplně jistý, co by bylo do tohle z toho aktivního ataku. Tam asi nic nebude dobrý. Neboli to bychom nepoužívali na ten hlavní skill. A dejme tomu, kdyby to byla zelená, zelená, červená, modrá, tak tam můžeme dát tu Trinity. Třeba se to podaří vyrovnat, když tak máte crafting bench, kde jste schopni si na nějaký prsteny a tak dále, craftou nějaký damage, třeba to tím vyrovnáte. Trinity je super silná, takže je to dobrý. Takže asi tak bych to shrnul, jako buď Cold, a nebo Trinity. No a samozřejmě druhá varianta, že tam bude zelená, zelená, červená, červená. Připravíme. I tohle to je použitelný, ale zelená, zelená, červená, červená. Tak, neboli tohle to je konfigurace, kterou můžeme použít na ten balista setup. Takže to bude takhle. Takhle. A právě k tomu můžeme použít i ten Elemental Damage with Attacks. Neboli úplně v pohodě se může stát, že budeme používat dva tyhle Elemental Damage with Attacky. Jeden k tomu hlavnímu skillu a druhý k tomu Ballista skillu. Takže tohle to jsem snad slušně předvedl. Jenom upozorním, že Trinity Support nemůže supportovat balisty. Tak jenom abyste to věděli. Pokud by to bylo tak, že skutečně tam máte modrý soket a vychází to, že by tam byla ta balista, tak existují nějaký supporty, které fungují, ale nejsou tak dobrý. Nevím, teďka jsou v aktu 1 nebo 2, možná že oboje. A to je nějaký additional crit. Critical chance support. Critical damage. On to nechcete, protože asi budete mít malý crit chance. Takže třeba to bude v aktu 1. Crit
Tohle to jsou přesně ty věci, které většinou nepotřebujete řešit, ale abyste to věděli, tak to radši řeknu. To je ono, critical strike chance support. Takže tohle to říká, že budete častěji skrytovat. Takže kdybyste fakt měli červená, zelená, modrá, no tak tam můžete dát ten critical strike chance support, proč by ne. Případně kdybyste měli tyhle ty barvy a neměli jste luk, který má vyrovnanou trinity, tak to můžete dát i do toho hlavního skillu. Tak. A tohle je prakticky vše, to, s čím si vystačíme až do konce příběhu. Když tak, tohle vám radši řeknu. Tady je library, tato oblast. Ale vidíte, že já jsem tam ani nebyl během toho příběhu. A je to tak, že pokud přijdete do té library, uděláte tam quest pro Siosu, nějaký 4 zlatý stránky, nebo něco takového, tak Siosa vám potom odemkne celkem hodně support gemů. Nejsem si jistý, jestli tam je inspiration, možná tam dokonce je inspiration. Pokud... Možná, že tam je inspiration, takže tím, když tak máte další červený, ale obecně já to přeskakuju, není to pro náš build potřeba. Jenom kdyby, dejme tomu, jste hledali nějaký support game a někdo říkal, že to je v aktu 3, dost pravděpodobně to bude u Siosy. Tím je tak akt 3 hotový, je to. Během aktu 3 bude super, když najdem dva forlinky, bude dostatečně dobrý, když najdem aspoň jeden forlink, bude smutný, ale taky se to stává, když nebudeme mít ani jeden forlink. Potom akt 4, pokud nemáme forlinky, scháníme forlinky. Tajemnic v Drydlakeu, tam je zajímavá věc, tam je, když porazíte vola, tak tam u něj je attack speed crafting recept, takže potom jste schopný craftovat attack speed na luky. No a jinak, myslím, že tady není nic moc zajímavého, poté co porazíte Malakaje, tak se vám odemknou pokročilý skill gemy, ještě předtím, ve chvíli, kdy uděláte ten Drydlake, tak to je Petraus a Vaňa, vám nabízí nějaký věci k prodeji. Myslím, že to je ten horní řádek. Jeden z nich je Flame Phase Run. V Path of Exile 3.24 dochází k velký změně a to, že... Be careful. X. Vidíte, že já doposud mám alokovaný Phase Run na levém tlačítku. To znamená, když držím levý tlačítko, tak jdu. A zároveň, kdykoliv ten timer doběhne, tak se automaticky spustí phase run. To od příští ligy 3.24 už nebude možný. Na levém tlačítku bude prostě chůze. To znamená, už nebude možný mít automatický spouštění phase runu. Takže určitě je dobrý pořád ten phase run mít, ale je potřeba si ho dát někam tady na skill bar a pamatovat na to, že je potřeba ho spouštět ručně. Pozor na to, phase run má nějaký negativní souvislosti s ostatníma skillama. Phase run žere frenzy charge a místo toho má další trvání, což je jako sice dobrý, že má další trvání, ale ty minus frenzy charge není úplně super. A druhá věc je, že když použijete movement skill, tak vám to zruší ten phase run. Takže bacha na to, je to určitě nerfnutý a budete to muset pouštět ručně, ale není to špatný. No další věci, co tam jsou, je poté co doděláte zjednoduše ten akt, porazíte Malakaje, tak tak tady napravo nahoře, u Tatsumi a Oyuna, tak jeden z nich vám nabídne, že si můžete vzít GMP, Greater Multiple Projectiles, anebo Chain. Tak bych si vzal by si GMP, Greater Multiple Projectiles, a zase bych si to dal do offhandy na levelování, protože to je věc, kterou budete potřebovat. Čistě teoreticky je tady i Mark on Hit support, který bude znamenat, že to automaticky bude markovat rare anebo unique nepřátele, vždycky jenom jednoho z nich, jakože vždycky jenom jeden kus nepřítele. Ale stojí to alch, to je jedna věc. A druhá věc je, že zase velmi často nebudete mít ty sockety na skill gemy, abyste to někam dali. Takže já to většinou nedělám a prostě když přijdu k nepříteli, který je trošku náročnější, no tak ten Sniper's Mark pustím sám ručně. Sniper's Mark bude v příští lize trošku nerfnutý. Hlavní věc je, že doposud Sniper's Mark dával něco jako 35% increase damage taken nepřátelům, zatímco jako bude jenom 29 na levelu 20. Takže je to nějaký, já bych typu 3% nerf DPSu. A druhá věc je, že na příští ligu bude nerfnutý Tornado Shot. A doposud Tornado Shot říká, že z kvality dostává plus jeden secondary projectile za každý 20% kvality. Nově to bude tak, že to dává 40% projectile speedu za
za 20% kvality. Což secondary projecta znamená pravděpodobnost, že se z daného primárního projektu trefíte. Neříká to nic o tom, jaký je maximální damage, protože z každého primárního projektu se může trefit maximálně jednou. Ale rozhoduje ten nerf, je tam menší konzistence. Na druhou stranu, ten projectile speed, jednak to znamená, že to dolít nedá, to na tornado shotu super, a jednak 40% projectile speed díky ty naší master je to zároveň 40% increase damage. Takže rozhodně to není špatný, tato změna. A ještě další věc je, že base attack speed je teď snížený na 80% místo 100%, takže budete o 20% útočit pomalejc, což je oprus, to je podle jediná změna, která je problém. A to bude znamenat, že se víc budete preferovat věci, které vám dávají attack speed, třeba na džůlech. Tak, co máme dál v příběhu za předměty? Myslím, že tady už celkem, no jako tady je ten váš build už prakticky hotový. Buď tady na konci aktu je, na konci aktu 3, nebo někde tady ve střední části aktu 4, uděláte první labirint, to znamená esednete na degáje a vezmete si Gathering Wind, Tailwind. Gathering Wind se to jmenuje. No, akt 5, ten celý proběhneme, přemýšlím, že tady něco je, myslím, že tady nic není. Možná nějakou flašku můžeme získat. No hele, když vám někde nabídnou kvarc flašku, vezmete si kvarc flašku, myslím, že to až někde v aktu 7. Myslím, že v aktu 5 dostanete diamond flašku nabídnutou, tu si můžete vzít, to je crit chance, taky není špatný. Obecně bych v tuhletu fázi ještě hrál nějaký mana flašku, přestože už máme mana genony, furt bych aspoň jednu mana flašku furt měl a furt bych měl nějaký dvě life flašky. Já úplně moc utility flašek během příběhu nepoužívám, tak tu jednu quicksilver flašku, možná tu diamond flašku a většinou potom moc ne. Ale říkám, já nejsem dobrý uživatel flašek. No, myslím, že tady nic už moc úplně není, ne? Myslím, že ne. Tak, pár, dvě, šest. Poté, co tady dojdete do Lioness Watche, tak tam je vedlejší quest, který říká klírněte Twilight Strand, to znamená úplně klírněte, že tam nebude žádný nepřítel, dojdete za Lily, pokecáte si s ní, odevzdáte ten quest, ona nejdřív je takhle napravo dole a potom v nějakou chvíli už se přesune nahoru. Takže ten bude Lily, boom. A u Lily jste schopni si koupit všechny skill gemy, jak active skill gemy, tak support gemy, které do té doby byly k dispozici, takže například pokud jste do této chvíli neměli Flame Dash, můžete si koupit Flame Dash. Tady si to kupujete na levelu 1. Levelu 1. Zatímco v té první polovině příběhu, tak tam to kupujete vylevlovaný. Takže dejme tomu, když tady si vzpomenete, já jsem si nekoupil Anger, tak je lepší se vrátit do aktu 3 a koupit si Anger, než aby si to koupili tady, protože tady si to dostanete na levelu 1 a tam to dostanete na levelu, já nevím, z hlavy 9, něco takového. Takže tam to bude dávat rychleji větší damage. Zároveň, poté co tady tuhle tu Lily odemknete, tak si ji můžete dát do hideoutu. Já už ji tady v hideoutu mám. Ten vidíte, že je Lily a i v hideoutu si od ní můžete kupovat tyhle ty skill gemy. Když tak, ten spod mojí webkamerou, tady bude ten se decorations, tady někde si najdete Lily, kliknete na ní, můžete si ji dát někam do hideoutu, kdybyste neměli. To je rozhodně dobrý tady mít. Zároveň, když na ní kontrol kliknete, tak jí můžete prodávat věci. Takže bum, prodáme věc a je to. Vrátíme se zpátky do sem. Tak je tady něco zajímavého? Myslím, že ne. Tohle je hromada skill pointů. Myslím, že tady celkově žádný skill gemy už nejsou, ne? Tady je zase nějaká flaška. Kde to je? Tady v Broken Bridge, tak tam je Wayland's Locket, tak z toho dostanete zase tu flašku, myslím, že kvarc flašku. Stejně, přestože ji dostanete, tak já ji asi nebudu používat zase až do map, protože během příběhu mám hodně life flašek. Tím, že nebudeme mít automatizovaný phase run, tak phasing bude o něco cennější, takže ta kvarc flaška určitě bude dobrá. No, koukám, jestli je někde něco zajímavého, úplně ne. Akt 8, myslím, že tady už celkem nikde nic není, možná tady je upozornění, že tady začíná Monster Level 60, takže pokud budete chtít dělat chaos recept, tak to je už od Harbor Bridge můžete. No, tady už je to asi celkem všechno, neboli s nějakým takovýmhle setupem, co tady vidíte. S nějakým takovýmhle setupem. Co jsem to říkal, dejme tomu tady bude Trinity a dejme tomu tady bude další ten
Ten elemental damage with attacks. Jeden forlink, druhý forlink, nějaký dvě aury, sniper's mark. S tímhle s tím, a dejme tomu ten face run k tomu, s tímhle s tím já dohraju příběh. Takže z tohohle z toho levelovacího setupu, teďko se změníte na ten mapový setup. Takže vidíte to, movement speed půjde pryč, movement speed půjde pryč, balisty půjdou pryč, na to pozor. Je možný ty balisty si nechat aspoň ze začátku a používat tam tu artillery balistu. A zároveň tadyhle díky tomu, že nějaké věci ušetříme, jak se to vezmeme nahoru. Takže tady bude jako velká změna. Teďko najednou přecházíme na tornado shot, protože v tu chvíli budeme mít Gathering Winds, Ricochet a Endless Munitions. Ty Endless Munitions, ty, to se dodělává v aktu 10, protože tam je třetí labirint. Neboli to je plus dva projektily. Zároveň plus dva projektily je tady jeden, tady druhý. To znamená, máme plus čtyři projektily jenom díky tomu, že jsme zalevlovali. Takže máme jeden projektil základní, prostě lukem se stříží šíp, plus čtyři ze skill treeu, to je pět. Tornado shot extrémně dobře škáluje s počtem šípů, protože každý primární šíp je schopný trefit toho nepřítele. Takže když máte 10 šípů místo 5, znamená to, že když se trefí všechny, dáte mu dvojnásobek damage. U tornado shotu je projektil strašně silná věc. No, tím pádem i věci, které se s tornado shotem používají, je ten, já jsem to nekoupil, co? Greater Multiple Projectiles, který jsme si vybrali v aktu 4. To je tady. Tak, já vám teďko ukážu, jak by to vypadalo jako forlinky. Takže, Rain of Arrows už nebude, Mirage Archer už nebude, Trinity tam bude, to je mega nejsilnější, tohle a tohle. Neboli, já to možná popřeházím, něco takovýhle. Budu tam mít Tornado Shot, jako ten hlavní skill. Bude tam Elemental Damage Attack Skills jako univerzální damage support. Bude tam Greater Multiple Projectiles jako plus šípy. Ono to sice říká 35% less projectile. No ale 4 šípy navíc proti 5 je kolik? Je plus 80% teoreticky maximálního damage. To znamená, sice plus 80 minus 35 je nějakých plus 40%, 45% DPSu, pokud by se všechno trefilo. Nikdy to není takhle ideální, ale já to takhle ideálně počítám, ať je to jednoduchý. Takže Greater Multiple Projectiles, přestože na sobě mají ten less projectile damage, je super. Druhá věc, že tam to je level 1, pokud když to budete mít na levelu 20, to asi někde budu mít. Chain. Greater Multiple Projectiles už má jenom 26% less projectile damage, takže to je slušný. Takže toto bude forlink. Řekl bych, že přecházet na tornado shot s forlinkem je perný, ale jde to. Je jedna naprosto klíčová věc, která je potřeba, nebo kterou já používám, a je to dobrý na single target, a to je tato helma, Azenas Mark. Toto je klíčový unique předmět, který já v tom buildu používám, a bez něj je to mnohem slabší na single target. Takže celkově bych řekl, pokud chcete mít fakt pohodlnou hru s tím Tornado Shotem, už takhle od brzkých map, musíte mít Azenas Mark helmu. Dokonce bych řekl tak, že bych na Tornado Shot nepřecházel do té doby, než budete mít buď Azenas Mark, nebo Sixlink. Takže skutečně bych Azenas Mark dal na úroveň síly zhruba se Sixlinkem. Samozřejmě ideální, až se potom dostaneme k tomu, dáme i Sixlink, i Azenas Mark. Ale Azenas Mark je naprosto zásadní. Udělal jsem video o tom, jakým způsobem tato interakce funguje. Tato helma se dřív jmenovala Azenas Chant, takže kdybych někdy se přeřekl a řekl Azenas Chant, tak to je z toho důvodu, je to v zásadě totéž. Takže co dělá tato helma? Udělal jsem o tom video, o celé té interakci, podívejte se na video napravo nahoře, kdyby už došly tyhle ty odkazy, bude to v připnutém komentáři a v popisu videa. Dělá to, že to, ta nejzásadnější věc, že to vyvolává hydrosféru, to je jedna věc, a taky, že to automaticky castuje Sniper's Mark. Ale nejzásadnější je ta hydrosféra. Hydrosféra dělá to, schválně vám ukážu, vystřelím. Vidíte? Takhle to vytvoří jakou kuličku. Je to tuším jednou za tři vystřelení. 1, 2, 3. Asi je to jednou za tři vystřelení. Tak to vytvoří hydrosféru. A ta hydrosféra dělá to, zase trošku zjednoduším, že to dá nepříteli cold exposure a lightning exposure.
To znamená, že myslím, že to znamená, že mají zmenšený rezisty na cold a lightning. Takže to je silná věc. A druhá věc je, že od té hydrosféry chainujou všechny moje projektily. Před, možná, že už to je rok a půl, byla hydrosféra nerfnutá. Před dřív třeba jednu, dvě ligy od hydrosféry chainovaly všechny projektily. A to bylo úplně super. Vlastně bylo, že jste téměř v klidu mohli počítat, kolik máte projektů, tolika se skutečně trefíte. V současnosti je to něco takového, jako že jednou za 300 milisekund můžete od té koule chainout, něco takového. Ale i tak mám aspoň pocitově vyzkoušený, že mít tu hydrosféru je šílený damage násobič, protože se trefíte mnoha projektovama navíc. Takže jestli je nějaký unique, kritický, klíčový pro tenhle ten můj build, tak je to Azena Smart. Naštěstí v posledních ligách Azena Smart moc lidí nepoužívá, takže bývá levnej, to je super. Bývaly ale i ligy, kde bývá celkem hodně drahý. Takže já bych řekl, Azena Smart by měl být první předmět, který se snažíte koupit. V posledních ligách byl levnej a stál třeba 3 chaosy, 3 až 5 chaosů. Rozhodně, pokud to stojí pod 10 chaosů a máte to, hned ho kupte. Je možný, že to ještě zlevní, nevadí. Je to naprosto klíčový unique, který potřebujete. Když se na to podíváme, tak jediný řádek, který na tom uniku je zásadní, je ten 15% attack speedu. Je tam roll 10 až 15% attack speedu a to je tak jako ta jediná věc, která nějakým způsobem určuje náš damage. Takže určitě bych dal pár chaosů navíc za to, že to bude spíš 15% attack speedu, než spíš k těm 10. Ale i 10% attack speedový Azena Smart je lepší než žádný Azena Smart. Jo? Takže tohle je naprosto klíčový, tyhle ty dvě věci. Teďko si teda projdem všechny tyhle ty skilly, co tady mám. A potom si probereme vybavení. Takže poté, co už budeme mít všecko hrozně, nebo ještě řeknu tu věc, že kdyby náhodou jsme byli třeba v tom solo cell foundu, nebo nějak na začátku a potřebovali jsme víc damage, tak je možný ještě na začátku používat ty balisty. Artillery balista. Artillery balista říká to, že jí dáte na zem a ona střílí takovou salvu ohnivých šípů, který dopadají na místo. Je to hodně slušný single target, takže je to dobrý na bossy třeba nebo nějaký esence a takovýhle věci. A obecně zase do toho narvete nějaký damage, jo. Nějaký element damage with support, tenhle ten element damage attacks, třeba flat code tam může být, může tam být nějaký ten crit chance, možná crit multi, to už se podívejte do path buildingu, co bude nejsilnější. Možná i nějaký faster attacks nemusí být špatný a tak. Takže tohleto vůbec není špatný. Dále se teda podíváme na to, jak vypadají tyhle sokety zhruba na konci. Takže první klíčová věc je ten tornado shot. Všechny skilly, které můžete mít, mějte na levelu 20, kvalita 20 nebo líp. Protože zpravidla kvalita dává nějaký vedlejší bonus, a level je zpravidla násobeč damage. Takže Tornado Shot 2020 je základ. To je asi všechno, co k tomu chci říct. Potom je to Elemental Damage with Attack Skills. Zase, pokud například existují Awakened verze, Awakened Elemental Damage with Attack Skills, to taky existuje. Ale záleží na tom, jak moc je to drahý. Jo? Když to bude stát 5 divinů a dávám to 1% DPSu, tak to nebude něco, co budete upgradeovat na začátku, ale třeba po té jednu hraní. Potom tady máme radši tohleto, Greater Multiple Projectiles, jasně, to jsou ty plus 4 projektily. Existuje Awakened verze, která dává plus 5 projektů. Počet projektů pro Tornado Shot je kritický, takže ano, chceme Awakened verzi, ale protože ona je silná a vzácná, tak bývá drahá. Jakože to, často to může být 10 divinů, občas víc, občas maličko mý, ale to je fakt drahá věc. Dále máme Chain, zase existuje Awakened verze, základní chain dává plus 2 chainy. Awakened verze dává plus 3 chainy. Chain je dobrý na map clearování, protože když trefíte nepřítele, tohle to jsem vysvětlil v tom videu, jak funguje ta interakce s tím Azena s Markem, neboli každý chain znamená, že se to odrazí do dalšího nepřítele, pokud je dostatečně blízko. Takže počet chainů je super věc pro clearování map. Pokud budete hrát bossy, tak bych doporučil vyměnit ten chain za hypotermy, to je zrovna mám level 15, ne level 20, ale zase nějakých 21, 20, něco takového. Takže chain je na mapování, hypotermie, když tak na bossování. Ale tady máme Inspiration,
Inspiration zvedá damage, snižuje mana cost a dává nám crit chance, takže to je super. Hlavně, no to je hodně kritický, hlavně kvůli tomu snížený mana costu, protože jeden z dalších nerfů Tornado Shotu pro další ligu bude, že bude o něco dražší, takže Inspiration určitě ano. A potom je tady Trinity, jak už jsem říkal, Trinity je sa největší násobič damage, co vůbec to je pro nás je, takže tohle to je klíčový. Potom se podíváme teda na ten Azenas Mark, co tam je. Je tam Sniper's Mark. Tady bych chtěl upozornit, že kvalita na Sniper's Marku je hodně zásadní, takže určitě chcete mít co nejvyšší kvalitu, 20-20, 21-20. Hydrosfíra, tam je zase trošku výjimečná věc. Je pár věcí, kde nechcete mít vyšší level než nějaký úplně základní. Tady ta Hydrosfíra, tý stačí level 1 a nelevelujte to vejš, protože pokud to budete levelovat vejš, tak to bude dražší na manu a to nechcete. Vám stačí ten efekt už základní Hydrosfíry, takže Hydrosfíra pouze level 1, ne víc. Potom tady máme Creeping Frost, to je taková věc, že to je takový AOEčkový zpomalování, není to úplně zásadní, když tak jako je možný místo toho Creeping Frostu sem dát třeba Culling Strike, že můžete mít Hydrosfíra, Bone Chill, Culling Strike, to je možný. A já tady používám Creeping Frost, který tak nějak pokryje prostředí ledem a nepřátelé jsou zpomalený. Zase to mějte pouze na levelu 1. A potom je tady Bone Chill, který říká, čím jsou nepřátelé víc chillnutý, o tolik větší dostávají damage. Takže tohle to byl tenhle setup. Potom se podíváme třeba sem. Manaforged Arrows. Manaforged Arrows jsou velmi klíčová taková utilita, že nám to dává nějaký dobrý vlastnosti. Tohle to říká, že se zjednodušeně řečeno, jednou za čas, když střílíte lukem, tak se automaticky spustí i jiný útok, který je zaprnutý tím Manaforged Arrowsem. Jednak je tam Frenzy. Frenzy říká to, že když se to trefí do nepřítele, nebo něco takového, Frenzy Charges, if hits, ano, při trefě nepřítele vám to dá Frenzy Charge. Frenzy Charge dává nějaký more damage a increase attack speed, něco takového, takže je to dobrý. Takže bude vám to spouštět Frenzy a to je supportnutý Culling Strikem. Jak jsem říkal, ten Culling Strike může být například tady u té Hydrosfíry, takže to jsou už věci, které můžete podle toho, jak vám vychází sokety, měnit, Culling Strike. Zároveň tady je Ensnaring Arrow, to jsem popisoval v tom aktu 2, to říká, že nepřátelé dostávají větší damage a zároveň je to ještě zpomaluje. A pokud například ten Culling Strike by byl tady, případně byste měli Fifelink, tak tady ještě můžete dát Power Charge on Crit, se to on Crit je to, že? Power Charge on Crit, tohleto. A to zase říká, pokud critnete nepřítele, dostanete Power Charge. A Power Charge říká zase větší crit chance. Takže to je super. Neboli pomocí Manaforged Arrowu dostáváte Frenzy Charge, dostáváte Power Charge, ještě jsou zpomalený a ještě dostávají víc damage. Tohle to je naprosto zásadní, je to taky hodně silný. Za chvíli, až se dostaneme k tomu vybavení, tak vám vysvětlím, proč já tam teďko nemám ten Power Charge on crit daný. Potom je tady Grace. Tady používám pouze Vile Grace verzi. To znamená, musí ten gem mít na sobě Vile Grace. Já to nepoužívám jako tu samotnou auru, pouze jako Vile auru. A když se to nabije, tak když jsem u nějakého nebezpečného souboje, tak to zmáčknu. A co mi to říká? To mi říká, že máme větší šance, že i vejdeme a zároveň nám to zlepší šance na supres. Je tak supres spell damage unlucky. Damage supres netej spell damage je unlucky ještě ke všemu. Takže tak. Potom máme Flame Dash, to je můj jediný travel skill, přestože během příběhu používám i Blink Arrow i Flame Dash, tak potom během příběhu používám pouze Flame Dash, protože nemáme dost soketů. A tady si můžete všimnout, že pouze level 8. Obecně řečeno, mějte ho na co nejvyšším levelu a zároveň mějte ho na co nejvyšší kvalitě, protože vyšší level a větší kvalita zlepšuje cooldown recovery, takže můžete ho používat častěji. Tohle to nemá kvalitu, no. to jsem úplně nezvládnul, ale rozhodně by to bylo správně tam mít. Potom tady máme setup Cast on Death portál, zase zjednodušeně řečeno, když umřete, vytvoří se to na tom místě portál. Má to nějaké omezení, nefunguje to v konkurorských citadelách, nefunguje to v ebesláckých podzemích, nefunguje to třeba v laboratoři syndikátem. Má to nějaké omezení, ale funguje to na hodně místech. Jenom upozorním, že když ten Cast on Death byste tady, jste tady dali nějaký spell, dejme tomu Blood Rage nebo něco takového, tak by se vám to tím pouštělo. Tak jenom si vohli, a nemohl byste to pouštět ručně, tak jenom si pohlídejte, abyste s tím neměl linknutý něco jiného než ten portál.
Máme tady Herald of Ice. To je jednak nějaký bonus na cold damage, flat cold damage, a jednak to exploduje nepřátele, tím pádem, jak to je, něco jako, že když jsou šetrnutý, tak explodují, něco takovýho, prostě trošičku to clearuje packy, je to celkem příjemný. Hate rate, to je to, co jsem říkal. Velmi pravděpodobně dlouhou dobu bude silnější anger. Ale zase pravděpodobně ve chvíli, kdy už vy budete mít hodně flat damage, tak je možný, že hatred bude silnější. Takže někdy si jednou za 5 levelů, od nějakého levelu 90-85 vejš, se koukejte na path of building, jestli náhodou hatred není silnější než anger. Případně kdybyste měli problémy s level 20 angrem na strength, tak to je taky řešení. Třeba obětujete trošku DPSu, ale budete to moc používat. Dále, co tady je? Blood Rage. To je, jak jsem říkal, to je attack speed a šance na frenzy charge. Zase je to hlavně attack speed, jo? Při ty frenzy charge máme tady z toho zjednodušeně řečeno garantovaný, ale pozor, phase run žere frenzy charge. Increase duration, to tady je spíš kvůli tomu phase runu, protože většinou nejste omezený blood ragem. Když vám skončí blood rage, no tak znovu máčkáte tlačítko spustit blood rage a je to kvůli phase runu, to znamená, že za normální okolností phase run trvá schválně bez tohohle phase run trvá buffás 1,8 sekundy s tímhle s tím 3,15, takže skoro zdvojnásobuje dobu trvání. Takže zase increase duration je super věc na phase run, obzvlášť když to bylo automatizovaný. Ve chvíli, kdy to nebude automatizovaný, tak bych řekl, že bych ten increase duration nepoužíval a použil bych ten socket když tak na něco jiného. A precision to je zase věc, která nám nějakým způsobem pomáhá s accuracy, jak jsem říkal, tak accuracy je něco, čím můžeme být omezený. A precision, čím je na vyšším levelu, tím víc nám to dává accuracy. Zároveň nám to dává nějaký crit chance. Na druhou stranu, proč to nemám na levelu 20, že jo? Když vyšší level je silnější? To je sice pravda, ale precision je aura, která má rezervaci úměrnou nebo závislou na levelu, které je. To znamená, level 20 precision má podstatně větší mana rezervaci než level 3 precision. Takže většinou to dělám tak, že mám nějaký relativně nízký precision, který zvládnu s manou, ale zároveň tak, abych měl 100% hit chance. Takže tak. No, teďko se asi dostaneme k joulům a potom se podívám na všechno to vybavení. Takže první věc, co tady vidíme za joul, je toto. Jedna z věcí je, Corrupted Blood je nepříjemná vlastnost. To je věc, kterou na vás můžou dát nepřátelé. A podle toho, jak je to silný, případně kolik steků Corrupted Bloodu máte, tak jste schopný fakt rychle umřít. A jak se tomu můžete bránit? Napadají mě dvě, tři věci. Jedna věc, ta nejjednodušší je, můžete mít Corrupted Blood cannot be inflicted on you, jako implicit na jakýmkoliv joul. Já to mám tady na Abyss joul. Další varianta, jak to můžete mít, je, že můžete mít na nějaký flašce. Blood, já nechtít do kufr. Tady to nemáme. A když tak je možný to craftnout tady v menažeri, tak to říká něco jako Bleeding cannot be inflicted on you a Corrupted Blood cannot be inflicted on you. Sealing, tohle to je ono. Takže když tam dáte flašku, která má na sobě která asi to musí je life flaška, life or mana flaska, která má na sobě volný suffix, to znamená, bude to že tam nebude off něco, tak tam na to můžete craftnout tohleto a ve chvíli, kdy tu life flašku použijete, tak to z vás schodí ten Corrupted Blood, případně i normální bleeding. Takže tohle je druhý způsob, jak se chránit proti Corrupted Bloodu. Většinou to je tak, že zpočátku nemáte Corrupted Blood implicit, tak to máte na té flašce, to tady pořád ještě mám. A v pozdější fázi máte tohleto. A když tak, je možný to řešit ještě pomocí, kde pak to je, tady to je. Tady jeden se nějaký Defense Mastery, Protection Mastery. A jedna z těch věcí, třetí vozhore, Corrupted Blood cannot be inflicted on you. Stojí to celkem hodně pointů získat, ale je to jedno z řešení. Takže například, většinou to ve hře, pokud nehrajete hardcore, není problém. Hold do levelu 90, dvakrát umřete na Corrupted Blood, možná jednou, no to není zas tak strašný.
Takže většinou to není potřeba řešit, ale může se stát, že bude nějaká ligová mechanika, kde Corrupted Blood bude podstatně běžnější. No tak je dobrý vědět, že když ani na flašce, asi na flašce to je nejjednodušší, ale když flaška nebude řešení a Corrupted Blood na Joule ještě nebudete mít, můžete to mít vyřešený tady. Třeba asi jak v Ruthlessu, že? Tam asi není možný kraftovat suffixy flašek a zároveň Corrupted Blood Implicit asi celkem nerealistický, takže v Ruthlessu, pokud Corrupted Blood zrovna bude zásadní, tak to můžete mít tady tu emonetu. No, podíváme se teda na ty všechny možný ostatní džůly. Existujou normální džůly, existujou Abyss džůly, existujou Cluster džůly, existujou Unique džůly. Cluster džůly jsme si probrali. V zásadě používat tady jeden large cluster a dva medium clustery a je to. Tam celkem není moc co vymýšlím. Potom existují normální džůly a abyss džůly. A ty unique džůly ty tady asi moc zmiňovat nebudu. Tenhle ten build guide nemá za cíl vám říct, jak tenhle ten build vypadá minmaxovaný, ale mluví o tom, v jakém zhruba stavu. Já to mám potom po 2 až 3 dnech hraní. A s tím je člověk schopný zahrát prakticky veškerý obsah. Netroufnul bych si s tím na Uberbossy, ale jinak bych řekl, že celkem všechno ostatní. Jako, Feared bych s tím nezahrál, pravděpodobně. Uberbossy bych tím pravděpodobně nezahrál, Valdos mapy bych tím pravděpodobně nezahrál. Nad level 20 simulaků bych tím pravděpodobně nezahrál. A nějaký super hluboký delf asi ne. Ale na všechno, s čím se může setkat začátečník, úplně bez problému, ano. Takže. Zmíním nějaký ty unique džůly, minimálně jeden zmíním. Přemýšlím, jestli jsou ještě nějaký další jiný, v tuhle tu chvíli ne. Takže jedná se o Watcher's Eye. Watcher's Eye je unique džůl, který padá z Eldra nebo Uber Eldra a má 2 až 3 řádky, které se nějakým způsobem vztahují k aurám. My používáme jako auru ten Hatred nebo Anger a Precision. Takže to je jedna z věcí, co můžeme používat, ale z pravidla to je dost drahý, takovýhle nějaký dobrý dvouřádkový džůly, takže bych to zas tak neřešil. Ale abych vám teda k tomu něco řekl, tak co se hejtrů týká, tak tam může být. Cold Penetration, to je dobrá věc. Base Crit, to je asi nejlepší věc. Flat Cold Damage, to je dost dobrá věc. Increased Cold, to je trošku slabší, ale to není špatný. Co se týká tý Precision, tak tam je nějaký Increased Damage, není špatný. Increase attack speed není špatný. Nějaký slabý crit multi, něco do 20%, tam je něco takového a potom nějaký flask charge on crit. Takže tak. Řekl bych, že většinou tyhle ty Watchers AE, pokud chcete silný, tak většinou jsou fakt drahý, jako 10 až 60 divinů. Takže asi to bude silnější než tyhle ty Abyss Jewel, co vám tady budu ukazovat, ale To je spíš pokročilý levelování než, nebo spíš pokročilý vybavení, než takhle tohle, to, co jste schopný mít celkem na začátku. Takže unique jewely zanedbáme. Stejně tak ještě zmíním, existují timeless jewely, který vám jsou schopný dát nějaký double damage a takovýhle věci, increase strength, movement speedy, nebudu to teďko řešit, to je různý minmaxování. Existují thread of hope, který když dáte sem, tak tady z nějaký věci můžete alokovat pomocí méně pointů. Nebudu teďko řešit, to je minmaxování. Může existovat nějaký Sublime Vision, jmenuje se to Sublime Vision? Ne. Impossible Escape se to jmenuje, kterým jste schopni se protunulovat třeba odsud někam sem například. Takže tohle to jsou věci, co nebudu řešit. Podíváme se na ty Rare Jewely, ty se dělí na řekněme Normal Jewely a Abyss Jewely, s tím, že Normal Jewely jsou Cobalt, Crimson a Viridian, s tím, že z nich jsou Viridian trošku zaměření na luky, takže se budu koukat na ně. Ovšem, tyhle si normální džuly nejsou zase taková pecka, protože flat damage, které je na Abyss džulech, je lepší než většina těch věcí, co je tady. Co se tady týká luků, je bow. Na prefixu je tady nějaký OK slušný attack speed with bows, malej increase damage with bows a potom na prefixech je dobrý life. Takže tak nějak bych řekl, že aby normální džul mohl být dobrý, tak tam musí být attack speed with bows a k tomu life. A suffixy už nejsou taková pecka. Ta jeden je attack speed a attack speed and cast speed. A jsou relativně nízké hodnoty. Ale i tak by to šlo, dejme tomu nějakých těch 5%. A potom je tam multi, crit multi. Chalice dot multi, cold dot multi. Tohle to se nás bohužel netýká. Protože přesto, že my tím tornado shotem střílíme elementální damage, tak tornado shot jako takovej není elemental skill. Cold, lightning, fire, to není. Tohle to nám nefunguje.
Global Crit Multi, to je ta věc, která pro nás funguje. Takže pro nás vlastně existuje jediná konfigurace, která je vysloveně zajímavá. Jasně, že tady jsou nějaké věci, projectile damage, projectile speed, ale jsou celkem nízké hodnoty ve srovnání s tím flat damagem, co jsou na Abyssu Jewel. Takže já bych řekl, ano, rozhodně může existovat super dobrý normální Jewel, ale ten by musel mít attack speed with bows, life, crit multi a tady ten nějaký ten attack speed. A pravděpodobně, že najdete čtyřřádkový Jewel, který nebude zároveň vyhledávat 100 dalších lidí, tím pádem to bude vyhledávat, to bude stát Divine, je bohužel, je to malá pravděpodobnost, že byste něco takového snipli. Zatímco ty Abyss Jewely v pohodě jste schopný najít za 1 až 5 chaosů super dobrý Abyss Jewely. Podíváme se teda na ty Abyss Jewely a ty se taky dělí na to, že některý z nich jsou dobrý pro luky, a to konkrétně Searching Eye Jewel. Tohle je na útoky, tohle je na kouzla, tohle je na miniony a Searching Eye. To je dobrý pro luky a tam, když si dáme Ctrl F bow, tak to je právě vidíte, že tady je hromada flat damage s lukama a to jsou hodně vysoké hodnoty. Zároveň na prefixu je flat life, zatímco na, to, na těch normálních džulech je procentuální life, což je zase většinou lepší než ten flat life. Tak tady jsou podstatně lepší ty flat damage. A co se týká suffixů, tak tam jich je víc, který jsou pro nás vhodný. A to takže a ta, je tady jednak attack speed 5%, to není úplně pecka, ale je tady 8% attack speed if you have delta critical strike recently. A to fakt chcete. A dále tady jsou nějaký věci. Dále je tady crit chance, je tam crit multi if you have killed recently. Jak už jsem říkal, tohle není úplně dobrý, nebo tohle není dobrý proti bossům, protože tam z pravidla nikoho jiného neporážíte. Recently znamená v posledních 4 sekundách. A je tady potom ten normální crit multi, což je dobrý. A čistě teoreticky i nějaký crit chance, který tady jsou, nemusí být úplně špatný. V různou fázi stavění buildu může být crit chance dokonce stejně dobrý jako crit multi. V pozdější fázi, když už jste prakticky crit capnutý, tak crit multi bude lepší. Ale je tady podstatně jednodušší a ještě navíc tady jsou všechny flat damage. Že je se cold, fire, lightning. Takže tady je víc možností i na prefixech, i na suffixech. Věcí, které jsou dobrý, takže je větší pravděpodobnost, že najdete nějaký čtyřrádkový jewel, který bude hodně použitelný pro vás. Z toho důvodu naprosto, v naprosté většině případů mi jako nejlepší vychází tyhle ty jewely. Když se podíváme na to, co tady mám, tak tady máme life, cold damage, crit multi a movement speed, což je taky výhoda. A je to právě corrupted bloodový, takže velmi dobrý corrupted bladový džůly, můžou být mnoho divinů, možná i desítky divinů. Podíváme se na další, co tady mám zase. Flat cold, life, flat cold, crit multi, flat lightning, cold, flat lightning, life, flat cold, crit multi. Jak jsem říkal, v příští lize já budu víc preferovat ten attack speed if you have crit recently. Řekl bych, že to bude jedna téměř z podmínek, který budu mít na nějaký den dva džůly, aby tam ten attack speed byl. Tak tím jsme asi vyřešili džůly, nic jiného tady nemám. Možná bych ještě zmínil, že tady v tom džůl soketu můžete používat Inspired Learning, který říká, pokud máte alokovaný aspoň 4 notably v okruhu, je to malý okruh, tak to má efekt malýho headhuntera. Udělal jsem již tak i video o Inspired Learningu a pravo nahoře, když tak mi připomeňte, že už nejsou vyskakovací karty. A tady zprávě vidíte, že v tom dosahu je 1, 2, 3, 4, asi i tohle to nevím, jestli tam dosáhne. Každopádně je to v pohodě, tady tu můžete mít Inspired Learning. Podíváme se na vybavení. Takže tohle je naprosto klíčový. Azena Smark. Dále se podíváme třeba na flašky. Mě strašně bolí záda, proto se takhle kroutím. Takže Dying Sun je flaška, která dává plus 2 projektily. Jak jsem říkal, každý projektil navíc u Tornado Shotu je super, takže Dying Sun je úplně super. Myslím si, že by to taky měla být jedna z věcí, kterou byste se měli snažit koupit, tak nějak po té, co budete mít Six Link, všechno vám už bude fungovat, tak Dying Sun je super věc. Používám Speed flašku, Crit flašku, Phasing flašku, je tam i Supress, ale já to mám hlavně kvůli Phasingu, a Life flašku, která úplně z počátku, když ještě nemáte odolnost proti freezu, odolnost na freeze je právě ten s tím Pantheonem, když tak o tom, jakým způsobem se používají Divine Vessely a Pantheon, je taky video napravo nahoře. Takže to je Avoid Being Frozen. Když tak, to je možný právě řešit i na flašce.
jak jsem ukázal v té menažerii, tak jedna z těch možností je cannot be frozen nebo něco takového, že rozmrznete. Nebo je možný používat nějakou auru, která vám dává imunitu na freeze, třeba Spirit of Elements, to používám tak jako v Ruthlessu. Nebo můžete mít na botech cannot be frozen. A případně můžete mít ještě celkově avoid elemental ailments, a když máte 100%, tak tím jste taky odolný proti freezu. Takže těch řešení je hodně, zpočátku to mám na flašce, později to mám tady. A... takže to by byly flašky. Co se týká prefixů na flaškách, tak já nejvíc preferuju tenhle ten chance to gain flask charge, pokud jsem critnul recently. Případně není úplně blbý, když tam je kratší doba trvání, zvětšený efekt. Ale to je tak, jako když map clearujete, zatímco když jste proti bossům, tak bych určitě preferoval tohle, to, že získáte flask charge. Co se týká suffixů, tak tam je dobrý attack speed, movement speed, a co je ta poslední věc, crit chance. Attack speed, movement speed, crit chance, takhle. Luk je váš největší zdroj damage. Na luku je důležitých několik věcí. Za prvé musí to mít hodně flat damage, za druhý musí to mít dobrý crit chance, za třetí musí to mít dobrý attack speed. Obecně řečeno, nejlepší basy jsou spine bowy, protože spine bow má velmi vysoký crit chance a zároveň má dost dobrý attack speed a nějaký base fizz. To je důležitý, když potřebujete už hodně minmaxovat. Jinak zpočátku je dobrý, když máte luk, který má na sobě hodně flat damage. Znovu bych upozornil, zkontrolujte si, abyste měli vyrovnaný Trinity support, aby vám to fungovalo. Takže co na tom luku chcete? Chcete tam mít cold, lightning, fire. Z pravidla máte nejvíc coldu, takže z pravidla, abyste měli vyrovnanou Trinitu, tak je potřeba, abyste na luku měli velmi velký množství lightningu nebo velmi velký množství fireu. Tady to máme. Jinak, co se týká jestli attack speed anebo crit chance je lepší, tak na tom spine bowu je zpravidla lepší crit chance. Tady je craftnutý. Attack speed by tam byl taky dobrý, bohužel jako nemáme všecko, že jo? Je to pouze nějaký základní look. Takže crit chance je dobrý, attack speed je dobrý, crit multi je dobrý, případně i nějaký projectile speed není špatný, že jo? Protože jednak projectile speed doletí to dál a jednak máme mastery, která říká increase damage. Vyhledávání luku není legrace a je potřeba používat Path of Building. Řekl bych, udělejte si nějaký vyhledávání, kde máte požadavek na nějaký velký množství flat damage, nějaký slušný crit chance, slušný attack speed. Seřaďte si to podle ceny, nebo seřaďte si to, no asi podle ceny, dejte si nějaký omezení. Plástu, že úplně na začátku to bude 3 chaosy, potom až budete trošku bohatší 20 chaosů, potom 3 diviny a tak. A hold tam bude asi nějaký velký množství luků a podíváte se na 30 a když nějaký bude velký upgrade, tak to budete mít. Bohužel tohle to není úplně jednoduše poznatelný ani ve hře. Co se týká bot, tak na botech je zásadní movement speed. Řekl bych, že byste měli mít minimálně 25% movement speedu a maximum je 35%, s tím, že to je neobvyklý, protože to je na vysokých basech, takže nějakých ideálně 30% movement speedu a můžete tam mít nějaký další věci vyřešené. Typicky tam je life, typicky tam jsou resisty. Tady si můžete všimnout, že třeba mám movement speed a pod tím je řádek s onslaughtem. To je speciální unveilnutý řádek a to je super, protože onslaught znamená attack speed a movement speed, takže to je úplně super. Když map clearujete, tak tenhle ten onslow on kill 4 sekundy máte prakticky pořád. Zároveň se můžete podívat, že jsou tam Eldritch Implicity. Pomocí Ichorů a Embrů tam můžete dostat nějaký Implicity. A právě bych řekl, že Action Speed a Cooldown Recovery Rate of Travel Skills je to nejlepší. Je to lepší. Action Speed zase je podobný jak onslow, to znamená, je to Attack Speed, Movement Speed. A ten Cooldown Recovery of Travel Skills je jednak Phase Run a jednak ten Flame Dash. Takže to je super. Dále se podíváme třeba na rukavice, které teď jsou trošku speciální. Za normálních okolností, hlavně na začátku, budete mít rare rukavice, které jsou na tom podobně jako boty. To znamená, chcete tam životy, chcete mít resisty. Na rukavicích je zajímavý, že může být i dost slušný attack speed, až 16% tuším. Dále tam může být nějaký flat damage, který není zas tak velký.
A na normálních rare ruk, a možná být třeba spell suppression. Já jsem glass cannon, já neřeším suppression, když někde je, je to bonus, když tam není, nevadí mi to. Na rare rukavicích můžou být zase Eldritch implicity a jsou tam zajímavý implicity nějaký attack speed nebo fire exposure, protože Hydrosfera vám dává pouze cold a lightning exposure, ne fire. Takže na rukavicích můžete mít fire exposure. Můžete tam mít nějaký flat damage, asi nějaký intimidate tam může být. Takže rare rukavice jsou určitě dobrý na bosování, nebo jsou lepší na bosování. Zatímco tyhle ty Shadows and Dust rukavice, ty já používám, když mapuju. Takže tenhle se zásadní ten poslední řádek, který říká Rampage. A Rampage zjednodušeně řečeno říká, čím víc porazíte monstrů v nějaký nepřerušovaný řadě, nevím, po 4 sekundách, 3 sekundách přerušení něco takového, tak tím máte větší attack speed, movement speed, možná ještě něco dalšího. A nebo to je super zase na mapování. Zároveň tyhle ty rukavice ještě navíc mám korapnutý, je tam attack speed, další věci. Asi nejlepší věc, co může být na rukavicích, je base crit. To říká něco jako 0,5 až 0,8% base critu. Takže to je taky super. A taky tam může být například curse with ally weakness. K tomu se dostaneme za chvilku. Takže tohle je možná trošku speciální, že tady mám tady ty unique rukavice. Ty používám, když mapuju. Pokud budete spíš bosovat, pořiďte si rare rukavice. Pravděpodobně budou silnější, zároveň na bohu života a rezisty, to je super. Tak, potom se můžeme podívat například na Toulec. Toulec je dalším zdrojem damage. A zároveň, Toulec je takový hybrid mezi zbrojí a lukem. Takže je tam slušný množství damage a zároveň můžete tam mít životy a rezisty. Ten implicit neboli base, ten Broadhead Arrow Quiver je dobrý, taky můžete mít Feathered Arrow Quiver, myslím, se to jmenuje, což je 30% projectile speedu, zase, Tornado Shot projectile speed dobrý. Na druhou stranu, jak jsem říkal, preferovat možná pro tuhletu ligu budu attack speed, takže i tenhle ten quiver je dobrý. A co se týká prefixů, tak tam je dobrý life, flat damage, možná nějaký increase damage. Co se týká suffixů, tak tam je zase super exkluzivní plus jeden projektil. To jsem mimochodem zapomněl říct u luku. U luku taky existují suffixy, které říkají buď plus jeden šíp, nebo plus dva šípy. Ten plus dva šípy jsou až od item level 86, takže to asi pro nováčky bude nedostupný, ale jenom abyste to věděli, že to je taky velmi dobrý řádek. Takže tam může být taky plus jeden šíp na suffixu. Typicky jsou tam rezisty, víte, že tam je projectile speed, může tam být crit multi, crit chance. Obecně řečeno bych řekl, crit multi a sheep jsou ty nejsilnější věci, to tam chcete mít. Jinak tohle je fakt super toulec. Pásky jsou jeden z nejsilnějších slotů v této hře, protože tam existuje Headhunter a Mageblood, který jsou velmi silný. A jsou to takový uniky, že to vysloveně mění fungování celého buildu, nebo aspoň nějaký části. Počítejme, že nepoužíváte tyhle ty speciální pásky, ale používáte nějaký rare pásky. Co se rare pásku týká, tak suverénně jim vévodí Stygian Vice, to je to, co používám já, který má právě Abyssal Socket. Jeho implicit je Abyssal Socket. Do té doby, neboli poté, co vylezete z map, tak jsou slušný Heavy Belty, Strength, nebo Leather Belty, to je life. Ale velmi rychle chcete přejít na Stygian Vice, který má jako implicit Abyssal Socket, protože všecko, co nabízí ten třeba Life Belt, ten Leather Belt, tak Stygian taky dá, protože Abyssal Jewel může mít 40 lifeů, to je to též jako Leather Belt, ale zároveň ten Abyss Jewel může mít i attack speed, crit multi, flat damage a tak dále. Určitě chcete Stygian Vice. Na tom Stygian Viceu typicky chcete mít hodně životů, hodně rezistů a tu a strength tam taky může přirozeně rolnout a taky tam můžete mít nějaký damage. Za normálních okolností je na páskách pouze increased elemental damage with attack skills. A tohle, co je zrovna speciální, že já tady mám increased lightning damage, to je díky tomu, že to je crusaderovský base, to není úplně normální. Ale celkem často je to právě tak, že tam máte životy, nějaký dva rezisty a k tomu si třeba craftnete, na crafting benchi je možný až 32% elemental damage with attack skills. K tomu tam prdnete nějaký Abyssal Jewel a je to. Podíváme se na prsteny.
Ne, podíváme se na amulet. Amulety jsou zajímavý v tom, že přirozeně můžou rovnout crit multi. Crit multi je jeden z nejvíc damageových řádků, který pro náš build vůbec je. Řekl bych tak jako po šípu, tak ta crit multi je super. Takže z pravidla chcete amulet, který na sobě mít velký crit multi. Dále, z pravidla máte problém s dextritou, teda se strengthem a inteligencí. To znamená, většinou na tom amuletu budete mít nějaký slušný strength, nějakou slušnou inteligenci. Dále amulety rolujou celkem slušný životy a můžou na sobě mít i flat damage. A jedna z, můžou mít na sobě anoint, to už jsem říkal, takže většinou nějaký crit multi nebo nějaký high voltage. A zároveň amulety jsou jedna ze dvou věcí, co se tak vybavuju, kde je možný craftnout. Tenhle ten non-channeling skill je v minus nějaký číslo, tu total mana cost. Ten craft zníš minus 6 až minus 7. Je to na crafting benchi, je to unveilnutý Elrionská jewelry, Elrionský prefix. A kvalita, jak vidíte, quality, life and mana, tak to znamená, že jsem na to prdnul Fertile Catalysty, který mi to z těch 7 many naškálou na 8. Takže tak. A to škáluje i life mimochodem. Takže takovýmhle způsobem by zhruba měly vypadat amulety. Samozřejmě, že je potom možný, že to můžou být nějaký double influence, tý můžou tam mít ještě další věci, ale zhruba takhle by měl vypadat amulet. Crit multi, life, vyřešený staty, minus mana cost, a když k tomu bude nějaký flat damage jako bonus, tak jsme vyhráli. Prsteny jsou na tom celkem podobně, až na to, že prsteny nemůžou přirozeně rolnout crit multi. Tam se schopný to, tuším, že Essence of Scornem vynutit, ale za normální okolností se tam nenachází, to znamená, buď si to vycraftujete sami, nebo to spíš nebude existovat, případně to bude drahý, ale pořád tam je life, resistuje se na prstenech hodně, protože mají resistový implicity, zase je možný tam craftnout ten minus 6 až minus 7 non-channeling minus mana. A tady vidíte, že třeba mám ještě nějaký strength, každý dva strengthy jsou jeden život, takže víc strengthů je vždycky lepší a ještě navíc jsem tam sehnal accuracy a nějaký flat damage, takže tím jsem pravděpodobně se accuracy capnul. Půjdeme k dalšímu prstenu, to je v zásadě furt to tež, životy, resist, minus mana cost, implicit resistovej, ale tady se můžeme podívat, že je speciální řádek, to je díky tomu, že to je hunterovský base, pokud jsem tady náhodou neřekl, tak tohle je frakčenutý, takový ten hnědej řádek, proto to vypadá trošku jinak. Tohle je hunterovský base, tak ten na sobě může mít speciální řádek a jeden z těch speciálních řádků je elemental weakness on hit. To znamená, že nepřátelé jsou krsnutý a já teďko nevím z hlavy plátnu, že elemental weakness říká, nepřátelé mají o 20% míry resistů, všech elemental resistů. Nevím tu hodnotu teďko, to bych se musel kouknout na wiki, je to jedno, co to je za hodnotu. Prostě snižuje to nepřátelům resisty. To je obecně dobrý. To je něco, co nemůže rolnout na nehunterovských předmětech. Jak už jsem říkal, ten elemental weakness on hit můžete mít například i jako korapnutý implicit na rukavicích. Případně existují syntetizované prsteny, co mají tohleto jako implicit. Ale jednodušeně řečeno, ten elemental weakness on hit můžete sehnat na prstenu. Ovšem pozor, elemental weakness on hit je pokročilá fáze tohoto mýho dvoudenního buildu. Je to jedna z posledních věcí, na kterou budete upgradeovat, protože za normálních okolností má postava v Path of Exile limit jednu krsu. A Sniper's Mark je krsa. Ono se to dělí na obecně krsy jsou marky a hexy. Marky jsou silnější, je to na jednoho nepřítele. A hexy jsou trošku slabší, je to na víc nepřátel. A Sniper's Mark je marka, ale weakness je hexa. Ale oboje to jsou krsy, takže můžete mít maximálně jednu věc zároveň. A kdybyste neměli plus jedna krsu, kterou jste schopni nějak sehnat, tak by vám ten elemental weakness přepisoval ten Sniper's Mark. Neboli měli byste slabší elemental weakness na tom nepříteli, což nechcete. A jakým způsobem můžete získat plus jednu krsu? Takže jedna věc je, že existuje korapnutý implicit plus jedna krsa na amuletu. Další věc existuje tady někde, Whispers of Doom, plus jedna krsa tady. Takže buď tam můžete dojít, nebo si to můžete anointnout. A další věc, kde existuje plus jedna krsa, je hunterovský prefix. Tím se dostáváme k této zbroji, vidíte, you can apply an additional curse. Tohle ta zbroj je zase jedna z těch velmi pokročilých věcí, to nemáte za normálních okolností.
Z normálních okolností někdy v ten den jedna jste rádi, že seženete Sixling, který je ve správných barvách. A potom si na to pomocí nějakých esencí dostanete životy, rezisty a nějaký bonus. Třeba Suppress, Evasion, něco takového. Takže tato zbroj to už je pokročilá verze, kdy jste schopný dát třeba 5 divinů do této zbroje. Řekl bych, že tohle, že 5 divinů může být celkem objektivně cena této zbroje od dne jedna, klidně i později. A řeknu vám, co jsou tady teda ty důležité věci. Je tady Power Charge on Crit, to je ten důvod, proč tady v tomto buildu už nemám Power Charge on Crit tady, protože to umí tato zbroj. Druhá věc je, že tam je ta plus jedna krsa, to znamená ne, že mám Sniper's Mark, ale můžu mít i Elemental Weakness, oboje dohromady. A další je tam Attack Crit, ten 1,3 Attack Critu, což je taky hrozně mocný. Takže to jsou tam tyhle tři věci a z pravidla to vyjde tak, že tam je možný ještě craftnout life. Nebo tam je třeba takovýhle nějaký flat life a je tam možný craftnout ještě hybridní life. Hybridní life, tohle z toho, to je tam možný craftnout. Neboli zbroje mají z pravidla dost životů a potom takovýhle nějaký damageový věci. Řada lidí, především méně zkušený lidi, používají Hiris Air Body Armor, což je unique zbroj. Já to mám spočítaný a tato zbroj, kterou já používám, je silnější. Bavím se dost z glaskanonovýho pohledu, protože Hiris Air třeba nemá životy, ale zase má nějaký supres. Takže z nějakého pohledu je to víc na přežívání, ale na druhou stranu je to méně damage. Já jsem víc damageovej, takže já preferuju tuhle zbroj. Proč lidi používají ten Hiris Air, taky může být to, že to je jednoduchý řešení. Je mnohem jednodušší nováčkovi, který se vás už, když jste streamer a už potřístí se vám ten den někdo ptá, co má používat za zbroj, tak než mu říct, jo, tady musíš používat double influence tou zbroj, která má tyhle řádky a hodinu mu budete vysvětlat, jak se to craftuje, tak mu radši poradíte něco, co sice je o 10% slabší, ale funguje to dostatečně dobře a je to jednoduchá odpověď. Použije Hiris Air a je to. Takže Hiris Air určitě není špatně, ale toto je pro můj build lepší. Udělal jsem video o tom, jak se celá tato zbroj craftuje, už teď na levo nahoře určitě není místo. V popisu videa se když tak připomeňte, pokud jsem tam zapomněl dát, je tam celý video, jakým způsobem se tohleto dá nakraftovat ta zbroj. Je to relativně jednoduchý, relativně levný, prostě pár divinů a máte krásný Sixling Body Armor s velkým damagem navíc. Ještě doplním nějaký další věci. Než máte tenhle double influence body armor, tak máte neinfluence body armor, tím pádem na to můžete dostat nějaký Eldritch Implicity. Z pravidla na těch Eldritch Implicitech je nejlepší atak, něco jako atak ze 20% critical strike multiplier, něco jako crit multi to attacks, nějaká hodnota. A ta druhá věc je z pravidla nějaký aura efekt podle toho, co používáte. Pokud máte anger, tak nějaký anger aura efekt, pokud máte hatred, tak hatred aura efekt. Pro jistotu ještě jednou se vrátím k situaci, co dělat s tím, když máte málo many. Tenhle ten build totiž, ten tornádo není úplně levný, ještě navíc na tu příští ligu bude zdražený, co týká many. A my to máme řešený několika způsoby. Za prvé, všude máme minus mana cost. Tenhle ten non-channeling minus mana cost. Na všech třech místech. A za další máme ještě ten mana leech. Tady někde. Leech as mana. A předtím během příběhu máme nejdřív Leech as mana tady a mana gain on hit a potom tady. Neboli mana se řeší tím způsobem. Ještě zmíním, jaký map mody tenhle build není schopný hrát. Nebo velmi, velmi omezeně a problematicky. Obecně řečeno, bych s tím buildem nehrál mapy, který na sobě mají Elemental Reflect. Prakticky hned vás to zabije. Nehrál bych Physical Reflect. Dost často vás to může zabít. A nehrál bych Cannot Leech, protože tím Cannot Leechem právě nebudete získávat zpátky tu manu a tím pravděpodobně budete mít problém. Všechny tyhle ty věci jsou nějakým způsobem vyřešitelné. Na Cannot Leech mapy můžete použít mana flašku, prostě na jednu mapu si vyměníte flašku za nějakou jinou. Na Elemental Reflect nebo Physical Reflect můžete si vzít právě tenhle ten Pantheon, že 50% míň. Zároveň ještě Sebel Slamen, který je 80% míň, takže pokud nebudete stát na nějakém short groundu, tak byste měli být odolný na, to, na ten reflektní damage. Takže řešení to má, ale doporučil bych, pokud máte možnost ty mapy rerollnout, zahrát nějakou jinou, nehrajte Reflect, nehrajte Cannot Leech. Ještě vám ukážu, jakým způsobem mám nakonfigurovaný Path of Building
aby bylo možné ty hodnoty srovnávat. Takže Path of Building. Já se vždycky nakonfigurovávám tak, že mám zaškrtnutý, že jsou aktivní flašky. Pochopitelně to není úplně vždycky, takže vězte to, že tenhle ten DPS na šíp, co vám tady ukazuje, je pouze se zapnutýma flaškama. A další věc je, že ne všechny šípy se trefí. Takže teďko tenhle ten combined DPS je ideální situace, který teoreticky můžeme dosáhnout, ale zpravidla tenhle ten DPS nebude úplně nepřerušený, takže bude o něco vyšší. Podíváme se na konfiguraci, to je totiž to nejdůležitější. První věc je, že si přepneme, na jakýho bose se koukáme. Protože kdybychom se tady koukali na to, že to není boss, že to je nějaký úplně normální monster, tak nám to celkem řekne prd, protože normální monstři nejsou nebezpeční pro nás. Nás zajímá, jakým způsobem bude vypadat náš damage proti nějakým už nebezpečným nepřátelům. Tak já tady dávám Guardiana nebo Pinnacle bossa, Shaper Eldra tak. Takže to je jedna podstatná věc. Dále tenhle máme zapnutý, že jsme porazili Aliru, což bych doporučil. Je teoreticky možný, že hodně v endgameu bude o něco málo výhodnější si vzít ty dva passive pointy místo této Aliry, ale obecně Aliru bych doporučil. A potom se podíváme na zaškrtávátka. Tady dnes, že používáme power charge, to je možný zaškrtnout, jestliže máme nějakým způsobem získávání power chargeů, takže power charge on crit buď v Mana Forged Arrows jako support, anebo když to máme na tom body armoru. Další věc je frenzy charge, to je podobný, zase máme frenzy charge díky tomu, že máme Mana Forged Arrows frenzy, případně je možný získat frenzy charge i nějak jinak, buď to může na touci, nebo na nějaký markmastery. Potom tam mám nastavený, že mám 10 Gale Forceu. To znamená, že jsem udělal hodně akcí za posledních, já nevím, pár sekund, něco takového. Když se tady podíváme, tak ty power charge celkem silně, nebo všechny tady zaškrtávátka celkem dost ovlivňují hodnoty. Tam se to třeba zhruba 10% DPSu. Frenzy charge ještě mnohem víc, to je to 25% DPSu. Gale Force, s tím je asi celkem možný počítat, boom, tak jenom abyste věděli, že to je můžete napsat. Potom mám zaškrtnutý, že líčuju. To je velmi důležitý. Zaprvé, já líčuju prakticky pořád, pouze v Cannot Leech mapě nelíču, tu nebudeme hrát. A to, že líčuju, je zásadní, protože zaprvé mi to doplňuje manu, to znamená líčuju prakticky neustále, protože neustále střílím, tím pádem nemám maximum many, tím pádem líčuju. To on co neříká if you are leeching life, ale jenom, že líču. A to je důležitý právě kvůli, to je důležitý kvůli tomu Cluster Jewel, který říká Dance Fuel the Fight, 20% increase damage while leeching a tadyhle je damage while leeching a attack speed while leeching. Ten Feed the Fury je brutální damage while leeching, takže to je velmi důležitý. Obecně řečeno, když tohleto nebudete mít předem zaškrtnutý a budete třeba testovat nějaký předmět, který říká, že vám to dá 40% damage while leeching, tak v Path of Buildingu se to neukáže ta hodnota jako zvýšená. Takže to se udělá tak, že ten předmět nejdřív přidáte tadyhle do itemu, potom si ho osadíte a teprve potom se tady zobrazí vůbec ta možnost, jestli leechujete, to zaškrtnete. A teprve potom funguje si vyzkoušet ten předmět odendat a nebo přindat. Takže je to trošičku neintuitivní a právě proto to teďko natáčím, abyste věděli, co tady všechno bude za věci. Have you crit recently? To je velmi důležitý především na Abyss Jewelry. Takový ten attack speed, if you have crit recently. Have you killed recently? Znovu bych upozornil, že have you killed recently? S tím moc nepočítejte, pokud hrajete proti bossům. Pokud hrajete proti Shaperovi třeba, tak tam nikoho nezabijete. Takže na tohle to bacha, že to nemusí být proti bosskillování dobrý. Projectile Travel Distance, mám tady nastavený 1, což znamená stojím přímo na bossovi. A to je právě zase z důvodu eye to eye na medium cluster jewelech a kvůli point blanku. Takže čím jsem blíž, je teda ta hodnota menší, tím mám větší damage, kdybych teda 100. Tak najednou mám podstatně menší damage. Už to nic nejde. Takže ta. Dále Insnare Stacky. Taky dává damage. Tohle je na Insnaring Arrow, který říká, že nepřátelé dostávají, nevím, z hlavy 30% increased projectile damage, něco takového. Potom, že nepřátelé jsou chillnutý a šoknutý.
tadyhle ten chill, zaprvé je to oboje zaškrtnutý, protože krituju a mám i cold damage, i lightning damage. A ty hodnoty 10% a 10% bych řekl, že jsou spíš konzervativní. Velmi pravděpodobně budu mít o něco víc, ale nebude to zas tak rozdílný, jako možná někomu mám 14%. A díky tomu, že používáme bone chill support v té helmě, tak ten effect of chill nějakým způsobem ovlivňuje damage. Další věc je effect of shock, tohle se taky increase damage taken. Potom se ještě můžete všimnout, že dole mám připsaný culling strike. On je to totiž tak, kde to tam mám, ten culling strike mám tady, že na těch mana forged arrowech mám i na frenzy i ensnaring arrow mám culling strike support, ale ta hra to nějakým způsobem nedokáže poznat, že tam ten culling strike je, tak jsem tady přímo napsal. A to tam zprávě Culling Strike je, nevím, jestli přímo 10% increase DPS, něco takového, 9-11%, něco takového. Neboli když to tady napíšete, tak vám přibude combine DPS větší. Kdyby se tam neměli napsaný, pokud například ještě nebudete mít Culling Strike support, tak ten damage bude menší. Takže to je taky jedna z málo intuitivních věcí. Další věc je rezonance. Rezonance se týká Trinity supportu a je to zase podobný jako tady s tím líčem. Neboli ve chvíli, kdy nepoužíváte Trinity support, tak tady tenhle tu hodnotu nemáte. A tím pádem vám třeba tady v těch skillech by to, pak to máme Tornado Shot, tak by vám to třeba tu Trinity by vám to tam nenabídlo, jakože vám to dá hodně damage. Takže to je taky zvláštní, že nejdřív si tady musíte dát tu Trinity, teprve potom to dáte 50. 50 rezonance je zcela běžný, prostě pokud máte Trinity vyrovnanou, abyste jí měli vymaxovanou, tak je vždycky 50, to je úplně bez problému. A tohle je obrovský damage, koukněte, když to nebude nic, to je 50, prostě 50% DPSu navíc, něco takového, mega brutální. Podíváme se dál, tady se nic nekonfiguruje, tady taky nic moc, itemy tady zaškrtnutý, to už jsem říkal, kalkulačka, tohle je možná trošku zajímavý, že tady si to můžete přepovat ten Tornado Shot a zjistíte informace o tom, jak máte krásný překryvy damage, lightning, cold, fire, to je shodou okolností, mám nula fire, úplně čistou nulu, to je neobvyklý, a taky na to říká, kolik máte šípů, to znamená, tak nějak zjednodušeně si můžete říct, combined DPS krát počet čípů je teoretický maximální DPS, který můžete mít, pokud neustále budete střílet a všem se trefíte. To není úplně realistický, ale je to nejlepší, jak to může být. Můžete si říct, jak se trefím, co já vím, 70%, tak to vynásobíte 0,7. Tady je jinak i hromada dalších informací, co by vás když tak mohla zajímat, nějaký AOEčka, životy, crit multi a tak dále. Ještě vám ukážu, jakým způsobem tenhle ten build funguje v mapě. Tady jsem udělal nějakou normální rare mapu. Je tam more monster lifeu, to znamená, že zjednodušeně něčeho budu dávat méně damage. A jsou tam nějaké věci, které jsou pro mě nebezpečné. Minus max resisty, plus 2 projektory nepřátel. Takže je teoreticky možný, že tam umřou, uvidíme. S vámi vám to takhle ukážu. Klidně je to Maven Influence, to znamená, že boss bude trošku nebezpečnější. Tak jenom ať to takhle vidíte, jak se to ovládá. Schválně, já si dám pryč ten phase run, ať vidíte, že to jde i bez něj. Tadyhle mám Blood Rage, nebo na začátku mapy pustím Blood Rage a většinu nebo už to pak nebude nutný. Tak, toto měl mi sem dát nepřátel. A mám nějaký špatný loot filter, to nevím. Počkej, já se ten loot filter fakt neměním. Že většina nějakých normálních peků se totálně rozprskne. A je to. Že vaše hlavní obrana je útok. Že nepřátelé, který by vás mohli porazit, schválně i esenci dáme, nepřátelé, který by vás mohli porazit, zemřou dřív, než by na vás mohli zaútočit. Tím pádem ale taky, když už se k vám někdo dostane, třeba takhle v té expedičně, je klidně možný, že umřu. Musím se kouknout, aby tam nebyl třeba nějaký cannot cold, cannot lightning. Protože expedition monstry jsou obecně hodně nepříjemný. Já tohleto spíš jenom jako ukazuju, aby bylo vidět, že to je schopný. Tohle je tier 16 mapa. Ani tady nebudu nic lootovat, teďka jsme den před koncem ligy. No a vidíte, prostě
bum bum bum, celá obrazovka je rozplátnutá. Obecně řečeno, zase to je ultimátum, že jo? Obecně řečeno, obsah, který má velmi nesmrtelný nepřátelé, je pro tenhle ten byl nebezpečný. Takže nějaký pětidelírnutý, 100% delírnutý mapy, to je problém. Tady je milion, tady je mapa, že jo? Udělám bum bum bum, smazaný. Rare tier 16 mapa s increased lifem. A ještě navíc je to naškálovaný 27 monster lifeu. Je to naškálovaný nebo ne? Je to? Control gun, no, maličko naškálovaný, skoro vůbec. Takže tak, vidíte, že jako v tomhle tom stavu, tohle je myslím na konci dne 2, možná že někdy během dne 3, už totálně rozšlehávám tier 16 mapy. Úplně nejvíc totálně s přehledem. A i možná zahrajem i toho Minotaura. Já schválně, já vám to potom ukážu, až když budu to, u toho Minotaura, že přeskočím celou tu mapu. A nebo klidně to tam necháme, to je jedno. Co tady na tom je? Increase number of rare, je tam physics extra, suppress. Čeká, tak schválně to rolnem nějak ještě nebezpečně, co? Ať tam má třeba víc životu, nebo něco takovýho. Man on hit, curses, něco. Třeba more elemental resisty. To znamená, že bude víc nesmrtelný. Zároveň bude Maven influence nuty. One of my captors felt no emotion, and did not hesitate to inflict pain. Now, all he feels is intense, unstoppable agony. Jo, to je teda ještě další věc, že já si na toho Minotaura vám potom ukážu, jak to vypadá s tou hypotermií, protože teďko jsme hráli bose s Chainem. A Chain je nějaký less damage. A proti samotnému bossovi to zase tak moc nedává. Jo, mimochodem, já teďko jsem si nabral shriny, takže ty taky vypnu, až budu toho bossa. To by nebylo objektivní, ale vidíte, prostě z pár shrine a úplně neuvěřitelný, úplně neuvěřitelný. Totálně smazaný. Takže shriny vypneme. Shriny jsou vypnutý. Dáme si tam hypotermy místo chainu. Ještě navíc jsem spotřeboval všechny flašky. A uvidíme, jak to půjde. Kam zmizel. Takže přesto, že to bylo Maven influence nutý, přesto, že tam měl elemental resisty, přesto, že jsem jak blbec vypil flašky před tím soubojem, tak úplně v pohodě jsem ho smazal. Úplně v pohodě. Takže vidíte, že přesto, že to je, a ještě navíc tohle, co je ta mapovací konfigurace teďko, je to tak nebo ne? To? Ano. Ne, tohle je bosovací, ty seš, eye to eye repeater, dobře, nebo tohle je ta boskillovací varianta, tady jsou nějaký drobnosti ještě nezměněný, že tady mám projectile damage místo attack speedu, drobnosti tady jsou, a jinak tohle to byla spíš ta bosovací varianta a viděli jste, že map clearování úplně v pohodě, bosování tohle se základní úplně v pohodě, takže na základní pinnacle bossy, Eldra, Shaper a tak dále, úplně v pohodě. Uber Eldra bych si taky v pohodě troufnul. Ty Uber bossy, na ty bych si už netroufnul, protože ty mají velký damage reduction a na to je potřeba mít fakt obrovský damage, případně nebejt one-shotnutý. A tenhle ten build je hodně one-shotnutelný. Má 4500 životů, což není špatný, ale nemá snad žádný armor nebo úplný minimum a evasion úplně moc nepomůže proti spellům, proti bordelům na zemi a tak. A suppress mám tak nějaký malý, takže tam. Doufám, že se vám video líbil. Kdyby vás něco zajímalo, napište mi prosím do komentářů, když tak... Podívejte se na ten Discord, já už jsem úplně vyčerpaný. 2 hodiny jsem nahrával teďko, takže to musím sestříhat. Uvidíme se u League Startu, teďko bude 3.24 liga a velmi pravděpodobně tenhle ten build guide bude jakž takž aktuální zase třeba rok. Takže... Uvidíme se u nějaký další aktualizace. Díky za pozornost a zatím.